Mikrofony nám zdá se fungují. Vyzkoušejte tam ty, Jakube, vyzkoušíte mikrofony. Nefunguje. Zapnout. Raz, dva, tři, čtyři, už funguje. Výborně. Tak, máme krátké zpoždění, což je naprosto v pořádku, protože ještě nám chodí účastníci, ale v podstatě si myslím, že můžeme začít, můžeme zasnout Mílo. A tak. A oni lidé budou průběžně přicházet. Já vás tady vítám na půdě městské knihovny v Praze. A to uvítání místo mě ustará pan ředitel městské knihovny. Tak já ho poprosím, jestli přišel k nám na pódium, aby se ptal vlastně, proč jsme tady a co tu budeme dělat. Dobrý večer, podvečer, dámy a pánové. Já se toho moc vysvětlovat nebudu. Vy jste přišli poslouchat povolanější než mě, ale jednak mi dovolte, abych vás tady u nás přivítal a jednak abych přece jenom řekl několik slov. To téma uprchlíků v české společnosti je fascinující z mnoha důvodů. Já například nepamatuju a přece jenom už nějaký pátek po světě chodím, snad žádné jiné téma, které by tu společnost takhle dokonale štíplo. Skoro každý, s kým se bavím, má na tu věc nějaký poměrně jasný, ostrý názor. A všichni mi vyprávějí o tom, jak teda vlastně se všichni hádají se všemi, jak se lidi hádají, jak se kamarádi mezi sebou hádají, jak se příbuzní mezi sebou hádají, hádají se lidi na pracovišti, hádají se sourozenci, hádají se rodiče s dětmi. A to je vlastně jako pozoruhodné i tím, že naprostá většina z nás nemáme vlastně zkušenosti z první ruky, o které bychom mohli ty názory opřít. Že ty názory máme budované především na základě mediálních informací. A protože žijeme v informační džungli, tak informací je pro každého, kolik jen si vzpomene. A v téhleté věci bych řekl, že pro každého, kolik jen si vzpomene, najde i informací, které podporují ten názor, který už má. Takže vlastně jako když už všem je jasno, tak se můžu každý den jako proběhnout internet několik zpravodajských serverů anebo dalších serverů a utvrdit se, že opravdu je to tak, jak já ten svět vidím, protože jsem našel jako další a další střepy, které jsou důkazem toho, že to moje vidění je dobře. A jak se lidi mezi sebou hádají, hádají se na sredech spolužáků, hádají se na pracovišti, hádají se na rodinných setkáních, tak na mnoho už si zakázali o té věci diskutovat. Prostě to téma je tabu, o prchících se nebudeme bavit, protože se nechceme hádat. A tak vlastně se nám stává, že často jako nám i chybí konfrontace s tím, že to někdo vidí jinak a proč to vidí jinak. Nemáme možnost si tříbit ten svůj názor tím, že přemýšlíme o argumentech někoho jiného, protože vlastně už víme. A tohle je asi důvod, proč jsme tu dnešní diskuzi chtěli uspořádat. Několik lidí se mě ptalo, jestli bude vyvážena. Upřímně řečeno, nevím. Nevím ze dvou důvodů. První důvod je, že vůbec nevím, které chvíli se dá o nějaké diskuzi říct, že je vyvážená. Vyváženost je jako fyzikální pojem. Jako to vyžaduje, že někde jsme se dohodli, že je těžiště. Jako, že víme, kde je ten prostředek, jako na obou stranách vyvažuje. Já nevím, kde je těžiště, kde je ten prostředek, kolem kterého pak jsou ty extrémy. Ale ten hlavní důvod, proč nevíme, jestli bude vyvážená, že já a upřímně jako netuším vlastně, s jakými názory dnešní hosté sem přicházejí. A vlastně mě nebude mrzet, když to nebudu vidět ani na konci té diskuze. Protože mě mnohem víc než jejich názory zajímají, co nám můžou říct ze svých zkušeností, co nám můžou říct o informacích, co mají z první ruky, co vědí, čeho byli svědkem. A já si ten názor už pak udělám sám. A tohle je moje přání pro dnešní večer, aby při tom třípení našich názorů pro nás ten večer byl užitečný. Vítejte. Tak, já představím účastníky dnešní diskuze. Jsou to docent Dušan Drbohlav z katedry sociální geografie a regionálního rozvoje. Pan docent je
jedním z největších expertů na migraci u nás. Dalším je ředitel Centra pro integraci cizinců Vladislav Ginter. Pak je tady ředitel České pobočky Lékařů bez hranic Pavel Gruber. Zástupce ředitele think tanku Evropské hodnoty Jakub Janda. Vedoucí zahraniční oddělení Mladé fronty dnes Milan Vodička. Pak je tady jedna z koordinátorek dobrovolné pomoci uprchlíkům na cestě, Eva Zahradníčková. A fotograf a cestovatel Radek Procik, který cestuje právě do oblastí, odkud uprchlíci přichází a mimo jiné fotí a dokumentuje vlastně cestu uprchlíků do Evropy. A abychom vůbec věděli, o čem se bavíme, tak položím první zásadní otázku. Jak vůbec významná ta uprchlická vlna v tom kontextu posledních desetiletí je? Skutečně se potýkáme s něčím neskutečným, s něčím, co tady dosud nebylo, s něčím, co ta Evropa ještě nezažila? A poprosím pana docenta Dubohlava, jestli by začal. Tak to je komplikovaná otázka, protože na ní můžeme nahlížet z různých rovin. Já dám se na Evropu a z hlediska Evropy to mimořádné je. Já jenom připomenu, to mi tam mimořádnost spočívá v tom, že ten pohyb je tak masivní, tak intenzivní a tak rychlý. V tom je ta mimořádnost, toto Evropa dlouho nezažila, ale zase bych připomněl trošku minulost. Není to tak dávno, kdy při rozpadu bývalé Jugoslávie došlo k pohybům obdobným, když rozložením do větší časové plochy. Tam ty pohyby dosahovaly 100 tisíců a byly uvnitř Evropy. Mimo jiné, během druhé světové války se odhaduje, že v souvislosti tedy s válkou bylo v pohybu až 44 milionů lidí, včetně tedy ale i gulagů a toho velikého prostoru evropsko částečně asijského, řekněme, když počítáme Sovětský svaz, ten pohyb byl mimořádný. Ale co je také důležité, ta mimořádnost spočívá v tom, že Evropa byla donedávna spíše emigračním regionem. Byla typická emigrací. Celá Evropa a především tou dotací 100 let zpátky toho nového světa, takže my jsme zásobovali především ten nový svět. A Evropa až vlastně od 50. poválečná situace vedla k tomu, že se určité státy v té západní a severní Evropě staly imigrační, poté přišla druhá vlna, staly se imigrační státy jihoevropské a poslední vlna vlastně od 90. let se postupně stávají imigrační i některé státy té střední a východní Evropy, především tedy Česko, my jsme výjimkou. Takže ta mimořádnost plyne z toho, že jsme spíše v minulosti byli zvyklí a v té dávnější minulosti na emigraci. A ta mimořádnost je v tom objemu a v té rychlosti. Ale když vezmu globální kontext, tak v Africe, v Ázii, především v Africe, při těch konfliktech, při etnických střetech, při občanských válkách, dochází a docházelo k ohromným pohybům, ale ta jejich specifičnost je v tom, že byly většinou do zázemí do sousedství té země nebo toho regionu, kde k tomu konfliktu docházelo. To znamená, Evropa to nepociťovala. Ale pokud tedy uzavřu, je to něco, co vlastně ta jedna generace v Evropě nepamatuje a ta mimořádnost je veliká. Ještě řeknu, ta mimořádnost spočívá v tom, že se týká té uprchlické populace. Jinak já stále zdůrazňuji, a chci to zdůraznit i tady, ten tok, migrace jako taková a velmi intenzivní často je typická pro ten globalizující se svět, ale toto je specifické v tom, že se jedná a my dost dobře ještě vyšetřujeme nebo zjišťujeme, co zda to skutečně je. Ta ryze uprchlická vlna, která je založená, tedy ta podmíněnost na té ženevské konvenci, ale tušíme a už víme v některých případech, že ano. Takže v tom ta mimořádnost je, že se to týká těch běženců a uprchlíků, nikoli klasických ekonomických migrantů nebo sjednocování rodin. Ale podtrhnu, abyste viděli ještě tu důležitost těch čísel. My se teď jaksi děsíme toho, co probíhá, ale teď se ukazuje, v minulém roce to číslo bylo kolem 50 milionů uprchlíků, z toho ale pouze třetina byla mimo hranici své země. To znamená,
ti ostatní byli takzvaně vnitřně vymístěni. To znamená, ta 1/3 z těch 50 milionů byli skuteční prchlíci. Ale celkově těch ekonomických a rodinných migrací, tedy migrantů svázaných s těmito dvěmi hlavními důvody, je ve světě 240 milionů. Jo? Odhaduje se jednoduchou definicí, když jste se narodili, pobýváte v zemi, kde jste déle než rok a v níž jste se nenarodili. Jo? To je jednoduchá definice toho, tak těchto migrantů je pozor zaregistrovaných mimo těch neoprávněně působících kolem 240 milionů. Takže stále ten poměr uprchlíci a klasická migrace, ekonomická a v návaznosti nebo předcházející rodina je mnohem důležitější. Já ještě si ten mikrofon nechte a to je asi otázka, na kterou bylo odpovědět víc lidí. Co mě zajímá, kolik těch lidí míří v tuhle chvíli do Evropy nebo kolik je na cestě do Evropy a jak by se dali ty rozdělit, protože to všechno nejsou, že uprchlíci před válkou, všechno nejsou Syřané. Jakube? Jsou známa jen některá čísla, například víme, že během letoška by do Evropy mělo dorazit pravděpodobně přes milion těch, kteří budou žádat o azyl, to znamená, že jsou ty pozice, o kterých víme. Potom taky, když se podíváme na to, které země očekávají, jaká čísla, tak Němci ty své odhadují, navyšují z nějakých 800 tisíc na více než milion. Ale to je za celou Evropu, potom se bavíme pouze o žadatelích o azyl. To, co je asi pro nás i důležité, je to, v jakých částech Evropy se jaké množství lidí pohybuje. A samozřejmě zásadní pro nás jako Českou republiku je ta balkánská cesta. To znamená, kolik aktuálně ti lidé přicházejí zejména přes Maďarsko, Rakousko a směřují do Německa. Ale to je ten aktuální stav. A tam samozřejmě dneska jsme v situaci, kdy v Česku je vlastně až absurdně malý počet žadatelů o azyl v porovnání s těmi okolními zeměmi. Protože pokud vím, tak do Rakouska přichází počet lidí v řádu tisíců denně, až 10 tisíc byl jeden den, kdy přišlo. Což v Česku takový stav zatím není. Jak se dají rozdělit, Milane Vodičko? Vy se hlásíte k tématu. A ještě co mě zajímá vlastně, kdo na té cestě vlastně, jako koho si pod tím představit? Já bych ještě doplnil třeba k tomu Rakousku, tak sice 10 tisíc denně, ale znovu drtivá většina z nich jsou průchozí. Protože tady na tom je zajímavá ta věc, že já to řeknu takto, ti lidé, ti uprchlíci, často nevědomky, jak si neposlouží věci těch, kteří půjdou za nimi, už jenom z toho důvodu, že vlastně oni vyhledávají, a to dobře víte, asi jenom několik zemí. V podstatě celá Evropa je pro ně transitní, kromě Německa a řekněme Švédska a několika dalších zemí. Takže to je taky asi jeden z důležitých rysů, který tady je. Já tím nechci říct, že jak se někdy člověk může dočíst na internetu, všichni jdou jenom, prostě jsou ekonomičtí uprchlíci, to tak v žádném případě není. Ale docela mě mrzí, protože rád tak jakoby přicházím těm věcem na kloub nebo trošku pod povrch, tak by mě skutečně zajímalo, jaká jsou čísla a je docela škoda, že tady v tom, myslím, že Evropská unie zrovna moc, když tomu se asi dostaneme, nefunguje, protože ta čísla přichází se zpožděním, ať jsou to čísla o těch, o počtu příchozích, o tom, jaké je třeba věkové složení, jaké je vzdělání, jaká je, z jakých států pocházejí a podobně. Ale k tomu asi se ještě dostaneme. Ještě poprosím Jakuba o to rozdělení, teda kdo vlastně na té cestě je. Já bych poprosím Jakuba o čísla, on je určitě má. No, jenom některý, ale když se podíváte třeba na druhé čtvrtě, ty čísla vznikají, tak samozřejmě národní autority sčítají, dávají Eurostatu, který potom celé například ve čtvrtletí dává ven. Víme třeba dneska, že za druhé čtvrtletí tohoto roku bylo z toho celkového počtu žadatelů o azyl pouze, nebo bylo to přesně 21% Syřanů. Což je velmi důležitý, protože občas, když si člověk pouze čte média jakákoliv, tak může mít dojem, že pokud bychom vyřešili syrskou krizi, by se jí podařilo vyřešit, což se v dalším roce nepodaří. Takže by ta uprchlická vlna skončila. Což ale ty čísla ukazují, že to tak není, protože z té oblasti pochází víceméně plus minus třetina lidí, kteří přichází celkově do Evropy. Jo, tak to je jenom pár z nich. Pardon, jenom ještě tady k tomu zrovna technickou poznámku, protože
na tom je docela vidět dobře, jak to nefunguje, potom dochází ke zkreslení. Přesně Eurostat vydal, je to asi tak 14 dnů, maximálně 3 týdny, statistiku, kde bylo 20% Syřanů. Vtip je ten, že ta statistika byla udělána teda, pozor, jsme v 21. století, tato statistika byla udělána, zveřejněna někdy tedy, řekněme, koncem září, ale ona byla, zachycovala data k 30. červnu, čili obrovské zpoždění. A teď, jestli si vzpomínáte, jak jsem řekl, že to velmi občas, že to neposlouží ani jakoby věci těch samotných migrantů. Vtip je ten, že zrovna v té době byla zveřejněna čísla, která Mezinárodní organizace pro migraci, která byla úplně jiná, z nichž už vyplývalo, že těch uprchlíků nebo těch migrantů ze Sýrie, nebo tu část té řeky, že tvoří 50% Syřanů. Protože úplně jednoduše, ta čísla, která měl Eurostat z první poloviny roku, tak byla ještě předtím, a to si asi vzpomenete, než se ta Sýrie dala do pohybu. Ona se dala do pohybu právě přes léto. V té době, kdy oni zjistili, že se dá vlastně jít přes Řecko, protože přes tu Libii to pro ně bylo docela daleko a ještě nebezpečnější než přes Turecko, Řecko a tak dále. Takže to je jen technická poznámka. Já ještě uprosím Evu Zahradničkovou. Lidi potkáváte na cestě. Já teda nevím, jak se tvoří tyhle statistiky, ale jsem sama svědkem opakovaně toho, že se registrují ty lidi neustále dokola. Takže pokud vezmou skupinku 100 lidí a zaregistruje 10krát, tak máte hnedka 1000 lidí z toho. To se tam normálně děje. Jo, děkuji. Možná jsem na místě, ale to, co se děje v té registraci, je to, že oni musí vám si otisknout prstů do takového Eurodacu. Já nevím, jestli myslíte něco přesně takového. Samozřejmě jsou státy, které to systematicky nedělají a to je problém. Ale pokud se bavíme o té registraci... Zapněte mikrofon ještě. Oni je zaregistrují několikrát a už si přehodíte jakoby ty jména. Ten slovosled z toho. Takže oni z toho udělají úplně jiného člověka. Udělají z toho tři lidi klidně, jo. A všude se nebudou otisky prostě, to je strašně zdlouhavý. A kdyby všechny lidi byly otisky prostě, tak se to jméno na zrovna máží třeba 10 tisíc lidí. Jo, takže oni u toho vystupují, nicméně se zapisují jména a zapisují ty podle toho, ty stejné lidi. Já pořád vidím ty stejné lidi na cestě. Já jen poprosím docenta Drbovala, který už nějakou může... Já jenom k těm datům, bylo tady řešeno panem ředitelem asi správně, že teď nebo na nás spoléhá i s fakty a vlastně i naznačoval možnosti seznámení vás s nějakými analýzami, ale já jsem tady z akademického prostředí, ale řeknu vám, že jako minimum je k dispozici, takže my i akademická obec se musí jaksi spolehnout na žurnalistické zdroje, respektive na statistiky, které, a to mluvíme o zpoždění, to je stále veliký výkon, protože v migraci čtvrtletní zpoždění je krásný zpoždění. My známe v migraci zpoždění let, tam znamená v té klasické migraci, když máte dvouleté, tříleté zpoždění dat, tak to je úspěch. Ale já jenom chci říct si k té registraci, já jsem zachytil a už taky, jak vlastně sleduji ty zdroje, nevím kde, ale Řecko je největší problém, kde jsem zachytil číslo, že pokud se pamatuju 5%, vlastně jsou schopni zaregistrovat. Takže vlastně přes Řecko se valí vlna, kde se jenom vlastně zachytí, zaregistruje 5% vlastně těch, kteří jsou v pohybu. Takže jsme řekli, že do Evropy v tuhle chvíli teda jakoby míří 1 milion lidí, ale může to být 500 000 a mohou to být 3 miliony? Počet žadatelů o azyl, to znamená člověk, který zažádá o azyl, to znamená, že u něj proběhne ta registrační procedura a například musí dát ten otisk prstu. To znamená, že to není ta samá věc, jenom že se napíše někdo něčí jméno, tak to by mělo být přes 1 milion žadatelů o azyl v celé Unii za tento rok. Já ještě poprosím Evu a Radka Procika, protože jsou to lidé, kteří se pohybují na místě. A poprosíme o to, my jsme teda se dostali k tomu, že buď každý třetí nebo každý druhý z těch lidí na cestě je Syřan. Je to i vaše zkušenost? No,
Moje zkušenost je taková... Prosím, zapněte mikrofon. Výborně. Tak můžu. Moje zkušenost je opravdu taková, že většina jsou Syřané. Valná většina jsou opravdu Syřané, já se jich vždycky ptám, odkud ty lidi pochází. Protože oni jsou vděční za každý jakoby, lidský kontakt, za to, že se vůbec o ně zajímám. Takže opravdu jako většina jsou Syřané, ale potkávám Afgánce, Iráčany a potkala jsem asi 3 Eritrejce za celou dobu. A jsou to afgánské kmeny, jsem někdo jí do Evropy, kteří, oni sami jsou už jakoby jazykově vybaveni, Syřané jsou velmi vzdělaní lidé, s těmi mám není jakoby žádná komunikační bariéra. S těmi Afgánci mám trošku jakoby problém se domluvit, ale jsou to většinou kmeny takové jako sibirský, národnosti to vypadá trošku a oni jako tvrdí, že tam v Afghánistánu mají velmi složitou pozici, takže z toho důvodu. Ale oni se vlastně nabalili na tu syrskou vlnu. Radku? Podle mě ty čísla jsou velmi podobné. Já, když jsem tam byl, tak jsem prostě tupě začal počítat autobusy a kapacitu autobusů a dostal jsem se na to, že tam přechází 4 až 5 tisíc lidí denně. Záleží, který typy jsou silnější, který jsou slabší. Opravdu většina z toho jsou Syřani a myslím si, že ty Iráčany vlastně musíme počítat do jedné party, protože islámské státy jak se nevybírá mezi Sýrií a Irákem a ty lidi odchází ze stejného problému. A překvapením pro mě byl ten počet těch Afgánců a přišlo to, že Afgánci jsou zdaleka nejmladší, že jejich věkový průměr je někde okolo 18-20 let. Často prostě mladí kluci zbalejí rodinu a vypraví se na měsíc dlouhou cestu do Evropy. Ten mikrofon si ještě nechte, protože zaznělo to, že vlastně všichni míří jenom do některých vybraných zemí, to znamená do Německa, do Švédska. A vy s těmi lidmi mluvíte, proč jdou do Německa, do Švédska? Mají nějaké, buď tam příbuzné, nebo proč vlastně míří do těchto zemí? Řada z nich už tam má příbuzný, to jsou ty, jak nám média říkají, ty mladí kluci, co se k nám hrnou, tak to byla ta první vlna, který tam jakoby otevírali ty dveře, zjistili, že je to dobrý, teď tam za nima dodatečně dojíždí ty rodiny, to je takový jako velmi častý model. A zároveň fungují skvěle facebookové skupiny, které sdílejí informace o tom, a kterou cestou jít, kterou cestou nejít a která země je teď jako ideální. Takže pokud jste uprchlí, tak nepotřebujete karimatku, spacák, ale potřebujete smartphone připojit na internet. Evo, určitě jste s nima o tom mluvila. Proč? Je to dáno i tím, že Německo je velká země, takže pro ně viditelná, já ještě jim říkám, že z České republiky, tak aby se zorientovali, tak musím říct, že to je ta země, kde žil Václav Havel, protože jinak neví vůbec, kde jsme. A samozřejmě mají tam rodiny, ale taky vědí, protože oni poslali v té první vlně, většinou nezletili. A oni mají potom větší šanci dostat zbytek té rodiny do Německa, kde to jde velmi rychle, u nás je to na roky. A samozřejmě oni vědí, že v České republice by jsme tady zavřeli do kriminálu. Takže oni jdou tam, kde mají budoucnost. Takže tam šla taky, kdybych měla na výběr. Takže už se na Facebooku teda píše, běžte do Německa, určitě ne do České republiky. Na Facebooku už píše, ale pojďte do Německa, už je to tam papiňala. Ale oni Německo berou jako zemi obklopenou jakoby vyspělou civilizací, protože oni o východní Evropě slyšeli jenom, že tady byla nějaká totalita a byli jsme spojenci Ruska, čeho se bojí. Takže oni to berou teď tak, že z Německa se můžou dostat, už mají plány Austrálie, Amerika, že o tam se můžou dostat zkrátka dál, ale ne všichni plánují, kteří míří do Německa, že tam i zůstanou žít, to ne. K tomu poprosím Vladislava Gintra, ředitel Centra pro integraci cizinců. Proč k nám nechodí? No, k tomu ještě doplnil pár historických známý, co pracují na některých nejmenovaných učitelských úřadech, taky, že prostě ty informace v téhle době se prostě opravdu mezi těmi lidmi slyší prostě blesku, že jakýkoliv takový informace od nás, jakýkoliv vyjádření, jakéhokoliv naše politické reprezentace, které se jich nějak osobně dotýká, tak jako okamžitě samozřejmě na ně reagují a šíří. No. A má to i ty důsledky, že i dokonce ti lidé, kteří už se třeba dávno rozhodli, že požádají třeba o vízum, že sem přicestují normálním legálním způsobem, protože to mají příbuzné a podobně, tak než se ta procedura vyřídí a oni dorazí na ten náš konzulární úřad, tak už jsou značně znejistělí. A už se právě ti lidé sami třeba těch zemí, tady těch našich konzulárních úředníků, jestli to má cenu právě vůbec. Takže samozřejmě, pokud je někdo na cestě a nemá
neměl do té doby vůbec ani možnost požádat někdo vízum, že? Tak zemi, která za to, že by mu to vízum nedala, která za to, no, tady spíše to zavře do detence a podobně, tak to samozřejmě obloukem vyhne. A jak říkám, ti lidé, kteří tu vazbu mají, tak už dneska velmi váží, jestli Česká republika je zrovna ten bezpečný přístav. Radko, jste něco k tomu měl? Jo, myslím, že trochu specifická situace je v Sýrii, kde donedávna syrský režim odmítal vydávat cestovní dokumenty a většina zastupitelských úřadů je tam uzavřená, pár jich tam zůstalo. A když si zažádáte o vízum, tak ho teoreticky dostanete ho k Damašku, ale do Damašku už dávno nikdo nelítá, takže se musíte dostat do nějaký vedlejší země a často potřebujete třeba do Turecka, akorát z Damašku, když chcete jít do Turecka, tak se tam nedostanete přes území, který ovládá syrský režim, ale musíte projít buď přes území Islámského státu, nebo přes území ovládaný An-Nusrou, což není vůbec jednoduchá věc. Jenom chtěla říct, že oni nemají jinou cestu než tu jakoby nelegální. Protože oni nemají vůbec možnost se dostat někam legálně. Tam opravdu už nic nefunguje. Já jsem v kontaktu přímo se syrskými rodinami, kteří jsou ještě v Sýrii. A proto takhle vypadám, jak vypadám, protože jim tam jde třeba elektřina jenom v noci. Takže já přes den pracuju na té koordinaci té dobrovolnické pomoci přes den a v noci jsem v kontaktu se syrskými rodinami. A mám spoustu videí, spoustu materiálů, které vypadá už i v Damašku. A do nedávna Damašek byla ještě taková bezpečná zóna. A je by jenom zajímalo, jestli tady pán Vězn, promiňte, já si nepamatuju jména, jaká je šance v České republice, když je tady nezletilý, aby si... K tomu se ještě dostaneme, já vás poprosím, nezapomeňte tuto otázku, ať se nestratíme. Pavel Gruber z Lékařů bez hranic. No já tady jsem asi nejmenší expert na migraci, já jsem jenom chtěl dodat těm číslům, že ten Eurostat je zpožděný, ale zajímavé čísla vždycky má UNHCR, Vysoký komisař OSN pro uprchlíky a vlastně i ty naše čísla, protože pracujeme jak na Sicílii, tak na Řeckých ostrovech a nemám procenta, ale je jasný, že tou balkánskou cestou ta drtivá většina jsou Syřané, Iráčané, Afgánci, tyhle tři země. Zase, když bychom to, jako se na to nedívali z té naší české zkušenosti, tak v té Itálii je to složení úplně jiný. Tam drtivou většinu tvoří Eritrejci, následovaní Somálci a potom Nigerijci. Takže vlastně je vidět, že ty dva proudy se od sebe diametrálně odlišují. Já ještě nechte se mikrofon a důvod, proč vás tady máme, zásadní otázka, která možná se vám bude zdát hloupá, ale ona na tom Facebooku nebo na těch sociálních sítích jakoby zaznívá. Skutečně ta situace je tak špatná, že ti lidé prostě musí odejít a musí odejít do Evropy. Vy máte své lidi na tom místě, nasazují tam životy, přichází o ty životy, takže víte vlastně, jaká je situace lidí, kterým pomáhají Lékaři bez hranic. A když se budeme bavit o Sýrii, tam je to skutečně bez debat. I vlastně my teď srpen byl jsme z pohledu těch námi podporovaných nemocnic vůbec nejkrvavější měsíc celého toho čtyřletého konfliktu. Tam v té enklávě nad Damaškem těch 13 našich nemocnic jsme přijímali přes 150 těžkých traumat, většinou střelných zranění každý den. Ty enklávy se stahují, je čím dál tím těžší tam dostat jakýkoliv materiál, nejenom zdravotnický, ale vodu, elektřinu, cokoliv. Čili ta situace z té Sýrie je opravdu beznadějná. Irák na tom není o moc líp. Jsou jakoby ty kurdské oblasti, kde jsou naše základny, tam se žije relativně klidně, ale ne. Vlastně třeba provincie Anbar, kam se nikdo nedostane a tam je velké množství vnitřních uprchlíků, nevíme, co s tím lidmi, nikdo jim nepomáhá, nemůžeme ty informace ani zjistit. A třetí, co bych chtěl zmínit, o tom se v Čechách tolik nemluví, je ta situace těch Eritrejců. Proč utíkají Eritrejci? Je způsobené tím, že Eritrea odvádí lidi na vojnu takzvaně na dobu neurčitou. Oni nikdy neví, kdy se z té vojny vrátí. To znamená, myslím, že oficiálně eritrejská vojna 2 roky, ale reálně to vypadá, že ty lidé v té na vojně zůstávají až 15 let. A vlastně ten stav té zoufalé situace je využívá jako levnou pracovní sílu. Takže to způsobuje ten velký exodus těch eritrejských uprchlíků. A taky je to speciálně na té italské cestě odpověď na to velké množství mladých mužů, protože se tady hlavně mladí muži, kteří hrozí to odvedení na tu vojnu. No ale nejsou po cestě nějaké bezpečné země, proč Evropa, že? Na to se všichni ptají, proto přichází ty zprávy,
takzvaní ekonomičtí emigranti, prostě proto je ten odpor, že mají pocit, že vlastně jsou země po cestě, kde by mohli zůstat dřív, že jo, muslimské země, Turecko a další. Na to odpovídám, nedávno jsem někde v televizi ptali, co je tohle ty migranty nejhorší a s kýmkoliv my mluvíme jako s jejich svědectvím, je skutečné peklo na zemi, jak bije. Tam vlastně ty lidi jsou opravdu ošetřovány, jsou jako mučení, střelná zranění, drtivá většina těch žen je znásilněná. Takže vlastně, když se podíváte na mapu mezi, dejme tomu, mezi Eritreou a Libií, tam moc toho bezpečného prostoru není. A když se budeme bavit o těch syrských uprchlících, tak Turecko jich přijalo 2 miliony, v Libanonu už je 25% populace uprchlíci, ty země jsou mnohem hůči než my a vlastně zvládají tuhle ohromnou zátěž, kterou my si nedokážeme představit. Já zase můžu mluvit za nás, já už budu mluvit z hlediska náporu na jejich zdravotní systémy, tak opravdu je to úplně napjaté jak prasknutí a já si osobně myslím, že hrozně málo docenujeme, co tyhle tři země kolem Sýrie celé ty 4 roky dělají a jaké množství těch uprchlíků a s jakou, bych řekl, ne až lehkostí, ale samozřejmostí těm lidem pomáhají a absolvují. Pane docente? Já se připojím panu kolegovi, jenom teď jsem viděl Turecko, pro informaci věnovalo, teď se odhaduje 8 miliard dolarů na tu uprchlickou krizi, což je veliké číslo. A mimo jiné k té otázce, proč zrovna teď ten pohyb tak vrcholí, mimo jiné klesá ta podpora Spojených národů v těch táborech, je to na 47% teď z vyčíslených potřeb nákladů na obhospodaření těch táborů, které jsou právě v tom sousedství, chybí prostě více než polovina zdrojů. Poklesly lístky výdaje na stravu velmi výrazně, až na třetinu, to znamená, ti lidé dostávají méně peněz na tu stravu, dostávají méně stravy. A to všechno vede k tomu, že pro ně ta situace skutečně se stává neúnosná, ale hlavně se stává neúnosná ta perspektiva. Oni si uvědomují, že trvá to 4-5 let a nemá to perspektivu, naopak se to zhoršuje. To znamená, toto jsou asi všechno další faktory, které posilují ten pohyb. Ještě prosím Radka, než se vrátíme zpátky do České republiky. Jo, já možná o tom Turecku, jak to tam vypadá, těch uprchlických táborech. A představte si, že to má třeba 500x500 metrů, na tom žije 8 000 lidí, často ve stanech, a topení jenom elektrický, jedna centrální kuchyně a 120 sprch. 120 sprch pro 8 000 lidí a je to na břehu Eufratu, který se s oblivou rád vylejvá. A ještě možná jako bonus to hlídají vojáci se samopalama ve věžích. Já bych jenom chtěla poznamenat, že ještě jako daleko nejhůř na tom je Jordánsko, jako samostatně chudá země už tak. A tam opravdu v těch táborech, protože ne všichni Syřané utíkají ze Sýrie. Oni začínají teď utíkat už z toho Jordánska. Protože tam je opravdu, tam jsou miliony lidí, v těchto, jak popisoval kolega, v těch stanových táborech. A tam je běžná součástí života, je písečná bouře. A teď se blíží zima a oni si tam můžou topit jenom tím, že něco pálí. A nejednou se tam stane, že zhoří stan a ty lidi tam uhoří. Takže oni tam opravdu nemají budoucnost. Ani jejich děti nemají šanci na vzdělání a pro Syřany obecně je vzdělání velmi důležité. To jenom dodal, že je vlastně neuvěřitelné, jak dlouho ty lidi tam vydrželi. A svědčí to o tom, že lidi prostě měli původně opravdu maximální toho se celé dřív vrátit domů, nikoliv migrovat do Evropy. A taky některé zprávy z těch táborů svědčí o tom, že migrují zejména ti, kteří už se prostě do té Sýrie nemůžou ani nějak dostat. Jo, a že zatím, anebo který lidi prostě nemají, že nemají prostředky opravdu na tu cestu, ale řada těch lidí tam dostává třeba proto, že údajně mají ještě aspoň přístup k nějakým svým majetkům a přesto na ně se občas někdo z té rodiny se jako do té Sýrie vrátí, postará se tam o to a zase ten přeběhne na tu bezpečnější část. Ale svědčí to o tom, že to není prostě opravdu jako vlna jakýchsi prostě opravdu nějaký lidí, kteří čekají na to, jak je ta Evropa se postará těma dávkama o ně, ale prostě jsou to lidi, kteří prostě tu perspektivu ztrácí, jak jako kdyby pokračuje, tak prostě tu perspektivu ztrácí více. My jsme mluvili o tom, že Česká republika pro ně není příliš přitažlivá. Kolik teda v tuhle chvíli vůbec chce jít do České republiky? Máme ta čísla, Jakube? Nebo kolik je tady třeba za poslední rok vůbec přišlo s touhle vlnou? Já to zhledem přesně nevím, myslím, že to je něco kolem 1000 lidí, že na to bylo azyl, pokud vím, během tohoto roku.
což je drobný nárůst, ale na začátku tisíciletí jsme měli až 18 až 20 tisíc žadatelů o azyl ročně. Takže jako v porovnání to není zase tak obrovský číslo rozhodně. Takže pro Českou republiku to vlastně jako není téma? No, vlastně by nemělo teoreticky být. Je to tak, že ještě navíc z těch tisíce žadatelů o azyl je naprostá většina z Ukrajinci. Jo. A opravdu jenom malá část jsou Syřani. Uvádí se, že 70 dostalo azyl, takže nevíme přesně, kolik těch lidí je třeba v tom azylovém řízení, ale nepochybně to nebude nic víc než desítky. Jo. Ty stovky jsou lidi z Ukrajiny, možná z Běloruska, prostě úplně obvyklá, běžná, vlastně dá se říct už tradiční, prostě vlna v vozovkách, prostě uprchlíků do České republiky. Vlastně prostě tahle ten evropský problém se České republice vyhýbá. Ale to se všechno může změnit díky takzvaným povinným kvótám, a o které se teď politici hádají a puší se v hrudi. A Jakube, jste schopen vůbec vysvětlit, co to vlastně znamená, prakticky pro Českou republiku? Pro Českou republiku. Konkrétně to znamená to, že se Evropská unie dohodla i přes odpor několika států, včetně Česka, na tom, že tedy vezmeme, takzvaně relokujeme, to znamená přemístíme lidi, kteří by měli být dneska v Itálii a v Řecku. Vezmeme 120 tisíc těchto lidí a přemístíme je z těchto zemí do jednotlivých států uvnitř Unie. Dneska tuším letělo první letadlo z Eritrejci do Švédska. A pro Česko je to něco kolem 1500 lidí, takže de facto v porovnání to, co vláda řekla, že v dalších voletech chce vzít, tak plus minus to vychází, takže to číslo na nás připadne. Tam je sporo ten politický mechanismus, což je trochu jiná debata, ale z pohledu počtu lidí je to takový ten množství lidí. Vypadá to tak, že vlastně ty kvóty jsou je takovým trochu nástrojem k tomu, abychom donutili Italy a Řeky registrovat ty lidi na místě, to znamená v vozovkách vymáhat pravidla, a v tom případě tam budou musí být zavedeny tzv. Hotspoty, to znamená místa, kde ti lidé budou moci být velmi rychle, aby bylo zjištěno, jestli by mají pravděpodobný nárok na azyl nebo ne. A to azylové řízení potom proběhne v tom samotném státě, třeba v Česku. Ale jsou tam vlastně jako předvybrání lidi, kteří by měli téměř jistě dostat azyl. Jsou to vlastně lidi z národností, které mají více než 75% úspěšnost v tom azylovém řízení, což jsou ty národnosti, o kterých se tady bavíme. Jsou jenom důležité, že tady se stalo taky skvót neuvěřitelný politikům, ale v zásadě, pokud když se bavíme o těchto počtech, tak to opravdu odpovídá těm ročním na počtu těch žadatelů azyl, přičemž ještě přestupem do Unie jsme měli těch žadatelů azyl opravdu třeba 10x víc a nebylo to vůbec téma. A jenom bych tomu ještě dodal, že vlastně pro mě osobně trošku nepochopitelný ten odpor vůči tomu samotnému mechanismu, protože za prvé se ladí, určitě proto není, že je tam spousta ale, a za druhý relokačních programů ovšem organizovaných právě vysokým komisařem pro uprchlíky, že Česká republika už je leta se do toho sama zapojuje, jo. Takže to zase není nic tak novýho, že prostě i v rámci UNHC probíhá přesně ta předvýběrová procedura a máme zkušenost s tím, že ty lidi právě už v rámci té procedury se zjišťuje jejich vůbec šance na ten azyl, tak se zároveň zjišťuje jejich motivace v České republice, mimochodem. Čili vlastně není důvod, proč se tohle těch kvót tak strašně bát, pokud to bude aspoň trochu odpovídat tomu už zabělému mechanismu v rámci UNHC. Ještě musím pana docenta. Já jenom doplním to, já si myslím, že klíčová věc, ta debata byla, zda teda ten náš argument taky je, že si o tom budeme rozhodovat sami a nechceme, aby to za nás dělala Evropská unie, ale to je nonsens, protože pokud chci, mám schengenský prostor, tak mám volný prostor migrační uvnitř Evropské unie, tedy je to evropská záležitost. A pokud bych přiznal to, že je to na jednotlivých zemích, ať si dělají, co chtějí, s azylovou politikou, no tak to není možné, protože samozřejmě to, co udělám, ovlivní ten prostor kolem mě, když je volný pohyb. To znamená, buď bych musel zrušit Schengen a potom bych nechal veškerou rozdělovou politiku na jednotlivých zemích, anebo když mám Schengen a všichni si uvědomujeme, jak je ten Schengen důležitý, tak prostě nemůžu to řešit individuálně, musí to být na úrovni Evropské unie. Prosím, Milana Vodičku, ještě. Ten odpor těch východoevropských zemí vůči těm kvótám, byly to jenom naše země nebo země Visegrádské čtyřky? Já trochu obecně k tomu řeknu asi to, že ty kvóty
fajn, bylo vymyšleno něco, co se páří jako řešení, ale to samozřejmě vůbec žádné řešení není. Protože už ty kvóty v době, kdy se o nich jenom beznadějně hádalo, nebo my jako východní Evropa, střední, tak jsme protestovali, tak ty kvóty už byly dávno zastaralé. Tam jde o to, že vlastně oni vytvářejí jakýsi číselný mechanismus, podle kterého by se měli potom přidělovat ty další a další uprchlíci, kteří budou přicházet. Takže možná to je asi to jádro problému. Jo? A potom je tam ještě druhá věc, to je právě to, co třeba mě, a já skutečně nejsem žádný euroskeptik ani v nejmenším, ale co mě zaráží, protože ta Evropa jako podle mě aspoň tedy zrovna se s tím neumí vyrovnat a lepí díru na díru, nebo záplatu na záplatu, tak tam, kde to zrovna teče, tak tady na tom je to vidět taky, protože přesně, jak tady říkal pan Janda, oni, až přijdou, tak se budou muset zaregistrovat, to znamená v Řecku a v Itálii, fajn, a potom budou distribuováni dále do Evropy. Jenže ono k tomu taky patří B, a to je to, že v okamžiku, kdy tento systém bude platit a oni se budou, tak oni si nebudou moci vybrat zemi, kam budou chtít. Protože on se dozví, že jde do Česka, zatímco rodina jeho bratrance jde do Bulharska. Čili ten systém je nastaven tak, že vlastně bude nutit, aby to obcházeli, aby se neregistrovali a dělali to, co dělají dneska, to znamená prostě mířili přesně do té země, kam chtějí, třeba do toho Bulharska. Jo? Takže prostě ono to má geneticky tam si implantováno hned několik problémů. Ještě prosím poslední dva lidi k tomuto tématu, Jakuba a pana docenta. Velmi krátce, to, co bylo souhlasené 120 000 lidí, to je poměrně malý počet v tom celkovém počtu, o který se bavíme. Pokud se budeme bavit o milionu uprchlíků ročně, to znamená velmi brzo, příští rok se dostaneme k tomu, že to bude i milion legitimních uprchlíků, to znamená lidí, kteří by měli dostat mezinárodní právní ochranu. Tak pokud bychom se bavili o permanentní mechanismu, to je ta věc, která nás teď čeká, tak na Českou republiku vychází plus minus 28% z celé Unie. To znamená jednoduchou matematikou plus minus 28 000 lidí ročně. Já si nemyslím, že to je dlouhodobě politicky udržitelné vnitrostátně. Věcně jistě ano, není problém si myslím dát velké peníze ze státního rozpočtu těm lidem postavit místa a postarat se o ně. Myslím si, že to je politicky neudržitelné za A a za B se obávám toho, že to je věc, která skutečně Evropskou unii rozloží, nebo by rozložila, pokud by tak to byla postavena, protože bohužel to není jenom věc jednoho roku. Ta krize, můžeme se bavit teď už spíše o zahraniční politice, ale tam jako my máme velmi malou pravděpodobnost, že se nám podaří ty čísla zmenšit na příští rok a o ten rok další. Ať už kvůli Sýrii, kvůli Islámskému státu, kvůli tomu, co se bude dít a děje na severu Afriky. To znamená, že když to uděláme, ten permanentní mechanismus, tak se obávám, že sice s dobrým úmyslem pomoci některým lidem se dostaneme k tomu, že nás to velmi politicky v vozovkách nám to nafackuje. Já to používám jenom jemný výraz k tomu. Prosím, pane docenta, já mám skoro tady taky problém jako trvalý mechanismem. Já si myslím, že mimořádné situace by mohly být nasazeny, ale jako trvalý mechanismus je to problém. Ano, protože, ale je tam ve hře jiná věc. Ta solidarita musí být nějak a Dublin nefunguje, to je ta povinnost dělat to v té první zemi, to prostě nefunguje, takže nějaké přerozdělení musí být, ho musíme vymyslet. Ale ten problém je také v tom, se domnívám, je důležitý, že ti lidé nemají informace. Oni totiž, když by se dozvěděli, že ten azyl získají u nás, tak prostě mají pak volný pohyb, sice tady budou nově mateřsky zakotvení, ale budou mít stejná práva, budou mít svobodný pohyb po celém světě, budou mít modrý pas OSN a v podstatě se vůbec nebudou lišit od toho svým způsobem, kdo ho dostane v jiné zemi. Takže ta informace, oni jsou asi nemají tu informaci nebo to nevědí. Ale co mě tedy šokuje trošku, nebo já bych se ptal, stále mluvíme, a to jestli mě tady odpovědí, omluvím pana moderátora, rád se zeptá nebo někdo z publika. Stále mluvíme o tom azylu ženevském, klasickém, ale ve hře jsou další prostě
další statuty, které můžeme dávat a mimo jiné. A to jsou ta dočasná, že jo, dočasné útočiště například, nebo další prostě, to jsou věci, které neindikují to, že ten člověk tady bude navždy. To je status, který vám na určitý čas zajistí bezpečnost. A vy byste se vlastně nemuseli a ani moc neměli integrovat, ale po určité době, po vyřešení konfliktu, máte cestu zpátky otevřenou. To znamená, ten status předem říká, my vás nebudeme integrovat, my vám pomůžeme, my vás nemůžeme vrátit domů, tam vám hrozí to nebezpečí, počkáme. Tady je problém toho času, že se může stát, že potom samozřejmě ten čas se bude natahovat a v tom provizoriu budou setrvávat dlouho, oni se budou nějakým způsobem vždycky integrovat. Ale ta doplňková ochrana nebo dočasné útočiště jsou ve hře a stále toto mimo jiné, ovšem ten statut musí mít povolení Evropské unie, to není možné, jako tomu bylo v době té krize jugoslávské, kdy tyto statusy si dávaly individuální země, tam ještě Evropská unie nehrála takovou roli. Ale tohle mě šokuje do jisté míry, protože když si uvědomujeme, jaká je to zátěž a jaký bude problém s integrací některých, tak proč nevyužijeme těchto statusů? Nikdo toto neotevřel zatím, nebo já jsem to neslyšel. Já bych to ještě totiž by to ulehčilo, kdyby Jordánsku dostalo účinnou pomoc, aby ty lidi, co jsou teď v Jordánsku, nemuseli migrovat dál, kdyby migrovali ti, co jsou v Sýrii, co jsou bezprostředním ohrožení. Protože Jordánsko je momentálně bez finanční podpory, a ty lidi tam mají, tuším, $15 na týden. Takže tam je to opravdu už jenom o holý přežití. A oni se bojí samozřejmě, že ta situace se bude zhoršovat. Oni pořád ubírají. A pokud by se zastavil tady ta migrace, která jde z Jordánska, tak by to zase strašně ulevilo Evropě. Že by šli opravdu jenom ty lidi z té války. Já k tomu poprosím ještě Pavla Grubera z Lékařů bez hranic. Právě to je vlastně něco, o čem se neustále mluví, že kdybychom efektivně dokázali pomáhat mimo hranice Evropské unie, tak by ta vlna nebyla tak silná. Vy působíte mimo ty hranice Evropské unie. Mohlo by to mít nějaký smysl skutečně? Nebo... No, určitě by to mělo smysl. Tady padlo několik věcí, že OSN se snižují příspěvky, snižují se příděly jídla, ty podmínky v těch táborech, ten tlak na ty hostitelské společnosti, tohle všechno by se dalo určitě zlepšit a vyřešit penězma a částečně by to pomohlo. Co asi nedokážeme vyřešit, je dát tím jeden tu perspektivu. No. Prostě žádný peníze nepomůžou. Tak ještě Evu, než se dostaneme k tématu. Já co se bavím s těma, co utíkají z toho Jordánska, tak oni se ptají, proč nějaké nadnárodní společnosti jim tam nedají práci. Proč nemůžou pracovat, když jsou to třeba vzdělaní lidi, proč nemůžou mít aspoň dělnickou práci, aspoň nějakou perspektivu tam. Proč neudělá svět něco, aby se tam postavila velká továrna třeba, kde může pracovat několik tisíc lidí. Pojďme do České republiky a poprosím hned Vladislava Gintra. Tady jsme se k tomu, že teď tu máme tisíc, nebo tento rok tu máme kolem tisíce lidí, kteří tu žádají o azyl. Možná díky kvótám dostaneme další 1500. Nebo zatím teda nemluvíme o tom čísle 28 tisíc, které by nás čekalo v následujících letech. 2,5 tisíce lidí. Je to problém pro Českou republiku? Daří se vůbec ty lidi integrovat, nebo 2,5 tisíce, vy jako člověk, který se zabývá integrací cizinců, je to číslo, které vás děsí? Tak nás neděsí, já jsem se s vámi bezkrytoval jenom poslední ani ne půl rok na statistiky ministerstva vnitra, kde můžete krásně vidět, jak postupně ta počet migrantů v České republice. A někdy ke konci června to bylo nějaký 454 tisíc a teď ke konci srpna nebo dubna, pardon, dubu to bylo 454 tisíc a na konci srpna už to bylo 460. Takže jenom do těch 4 měsíce narost počet cizinců v České republice o 6 tisíc. Samozřejmě, že tam jsou občané Evropské unie a jsou tam různí příbuzní a tak dále, ale tady vidíte, že prostě za 4 měsíce se stane poměrně významný pohyb, teda, a on je vlastně úplně nevýznamný, čili prostě 2000, to je polovina tohohle stavu ještě za rok, je něco, o čem by vůbec neměla být řeč, je to něco nezvládnutelného. Jiná věc samozřejmě je, že něco jiného jsou prostě migranti, kteří tam třeba
při cestují za studiem, za prací nebo už za rodinou, nějakého zázemí. A opravdu jiná věc jsou opravdu uprchlíci, kteří si jednak přinášejí řadu těch osobních traumat, do toho zpočátku mají velký větší starost o tom, co je s příbuznými, jak to vůbec vypadá doma, než nějakou orientací ve společnosti. Takže do toho samozřejmě ten stres a azylovou proceduru, to všechno protahuje jakoby ten jejich začátek, tak to a samozřejmě to potom finálně stěžuje tu integraci. Takže potom jako i s lidmi, kteří dostanou azyl, tak je fakticky jako daleko větší práce než s těmi takzvanými ekonomickými migranty, kterých se všichni tak bojí, jo? Ale to je prostě tam je ten paradox, že daleko více bojíme, jako, nebo odmítáme potom v těch debatách ekonomických migranty, ale ty se o sebe postarají sami, jo? Ty prostě vědí jasně, proč sem přišli a to je prostě nějaký výdělek a za tím jdou a pokud ho mají, tak vlastně všechno v pořádku. Co ty uprchlíci řeší pro víc věcí najednou, to jsou daleko prostě složitější podmínkách, jako včetně teda psychických a podobně. Takže ano, z hlediska třeba nějaké práce s těmi lidmi to je náročnější. Na druhou stranu za 25 let, myslím, že už jsme si vybudovali dost silnou programovou i personální kapacitu na to, abychom s těmi lidmi dokázali pracovat na všech úrovních, takže nejenom prostě třeba čeština, trh práce, ale třeba i ta psychologická podpora a podobně aspekty jsou u nás nějakým způsobem podchytitelné. Já bych asi u nás největší problém viděl spíš jako ve vzdělávání ve školství, protože prostě české školy jsou velmi málo připraveny, nebo pedagogové prostě jsou velmi málo připraveni a připravováni na možnost prostě přísunu dětí. A to platí už teď, jo, to prostě neovlivní. Ale pokud tady padlo, že by třeba teoreticky hrozilo, že přijde 28 tisíc uprchlíků, což si myslím, že je teorie utopie, ale kdyby se to stalo, tak já v tu chvíli nebudu mít strach o to, že nezvládneme se postarat nějakým způsobem o lidi tak, aby to nebyl bezpečnostní problém a podobně. Ale měl bych opravdu spíš strach, že se nezvládneme postarat o jejich potomky. Jo, že prostě, že pak vyroste generace, která nebude vystudovaná, která bude značně frustrovaná z toho jako nepřijetí, nepřijímání a podobně, která nebude umět dobře česky, ačkoliv se třeba stráví mládí, protože už prostě nebudou ty kapacity, jak je podchytit, a to by byl ten největší problém. Jo, a takže tak. Pane docent Drbona, já chci pochválit Česko, jak ho kritizujeme, naši vládu a tak dále, tak třeba v té integraci jsme výrazně napřed. Když byste se podívali, jak běží integrace těch vyšegradských zemích, tak i když Poláci už nás teď mnohem jako jsou flexibilnější a dohánějí, ale stále jsme napřed a především ten nevládní sektor má tradici, jak už bylo řečeno, a tu integraci, ty programy jsme měli hned na začátku 90. let, mimo jiné pro žadatele o azyl a tak dále. Takže to je v pořádku, ale vidím jeden základní problém, který plyne z toho sformování toho našeho systému, který je od zhora. Je velmi, velmi centralizován, i když jsou využívány nevládní organizace, ale chybí tady ta mikroúroveň. Mikroúroveň ve smyslu obcí. Zapojování obcí, co se podíváte teď do Bavorska, do Německa, tam jsou do té integrace zapojeny obce přes starosty, přes zastupitelstva, prostě přes dobrovolníky. To u nás chybí. Byly tady určité náznaky a my máme ty regionální centra integrace, ale to je region a v těch lokalitách tady stále je ohromná rezerva. To si myslím, to je jedna věc, kterou musíme vylepšit, ať už jako nás čeká nebo nečeká ohromná vlna, ale tady je rezerva. A druhá věc, už zase tady pan kolega taky naznačil, my v tom systému bychom se měli trošičku přeorientovat. Například u nás při tom zaměstnávání cizinců nám jde o toho zaměstnat, ale pak už se moc nestaráme, jak v tom zaměstnání, co on dělá, jestli nepotřebuje mimo jiné na začátku s něčím pomoct, něco málo by stačilo. Mimo jiný problém nostrifikací třeba, který je klíčový, mimo jiné pro nejenom získat práci, ale pro ten pohyb směrem nahoru v tom zaměstnání. Takže i v tom systému je třeba udělat určité modifikace, určité změny. Prosím, Lana Vodičku, ten se hlásil. Já jsem si dělám slova, protože bych zapomněl. Ne, mě by se zajímalo, a já mám ještě, nezapomeňte. Tak, a já bych takovou ještě na vás otázku, protože tady bylo tady řečeno, že se nám to daří dobře, jak jsme na tom s integrací cizinců v tom evropském kontextu, jako by skutečně jsme tak dobrý, asi je to tím, že jich máme tak málo. Čili otázka na mě. Tak. Jasně, já jenom takovou dobrou poznámku, přesně, asi není problém pro stát si
aby se postaral o těch několik tisíc uprchlíků, kteří sem přijdou. Ale já mám takový docela dotaz, kdo se postará jakoby o ten stát, protože myslím si, že musíme taky, že musíme brát v potaz jako realitu to, že tady jsou ty nálady zcela absurdní, neuvěřitelné, vypičované, hysterické. Prostě tady se lidé ostře staví proti něčemu, co zatím vůbec vlastně není a neexistuje, jenom protože to vidí v televizi. Jo? A jenom teda ještě, abych to... A z toho potom plynou časem, ty problémy se navalují, ono potom se z toho stává třeba politický problém, což, a to už navazuju na tu druhou otázku, ve Vídni se teď konají, v neděli myslím, že to je, obecní volby. Je tam starosta, primátor tedy, který je velmi oblíbený a vydržel tam řadu let, nechci říct teď kolik, ale je to hodně dlouho. A teď najednou je ohrožení, když jako asi to zřejmě není reálné, no nicméně je to proto samozřejmě, protože najednou hrajou roli uprchlíci. Nepřímo tedy samozřejmě, protože strana, lidová strana Rakouska, asi si vzpomenete na jméno Jari Heider, ten už je mrtvý, ale prostě jako jeho strana, tak tak teď je v nástupu. Ale problém je ten, že to je, když se podíváme třeba vedle do Německa, tak ono to nevypadá úplně, jako zblízka už to nevypadá úplně tak hezky, jak vypadalo třeba před těmi třemi týdny, kdy Němci byli opojeni tím, že mají tu svoji prostě vítací kulturu a jak to všechno zvládnou a tak dál. A čím se postupuje níž, tak je tam vidět takový prostě dvojí jev, to, že oni jsou organizačně neuvěřitelně schopní, to je zcela bez sporu. A druhý je ten, že oni už to taky nestačí zvládat a tím pádem tam je určitá frustrace, protože centrum zase něco rozhodne, nemá na dole, už nejsou peníze, nejsou prostředky a teď prostě je to něco podobného, jako co vyčítali České republice, že my nechceme dodržovat, že my nechceme kvóty, tak Bavorsko takhle vyčítá zase ostatním nebo několika spolkovým zemím, že nedodržují, že se taky nechtějí řídit těmi vnitroněmeckými kvótami a nechtějí z Bavorska odebírat ty uprchlíky, které by měly. Eru zahraničkové. Já jsem jenom chtěla, jak tady zazněl o tom, kde budou pracovat, pokud se bojí o tom, že chtějí nastartovat nějakou normální existenci, tak oni se na to připravují, že to je Sýrii samotné. Oni všechno rozprodají, roky na to šetří na tu cestu, ale nejsou to peníze jenom na cestu. Oni počítají i s tím, že si budou zakládat vlastní firmy, jsou velmi zdatní obchodníci, historicky už. A problém je, že my jsme po té cestě, Evropané, okradli. My jsme o všechny peníze prostě obrali. Já jsem na začátku potkávala lidi, kteří měli nějaký základní kapitál, aby si mohli vybudovat nějakou existenci. Jenže za tu dobu, co já tam jezdím, už je to měsíc, tak ty lidi jsou teď už opravdu naprosto bez prostředků. V Srbsku je několikrát naloží do autobusu a ten autobus si platí. Ten autobus stojí 10 až 40 euro, záleží to v podstatě na řidiči, kolik si za to vezme. Když ta rodina má 5 dětí, tak potom je to opravdu jako pro ně neřešitelná věc, takže jdou pěšky. A vlastně v Maďarsku jsem zažila, že si brali 1000 euro na osobu taxikáři, aby je dopravili do Nikolsdorfu na rakouské hranice. Mně je vzali 20 km, vyhodili do pole a obrali je takhle o všechny peníze. Takže ty lidi už nemají z čeho startovat, ale oni s tím počítali, že budou tady si svoji existenci, že si to budou hradit ze začátku sami, oni sem rozhodně nejdou s nataženou rukou. Musím Pavla Grubra. No, já jsem chtěl jenom reagovat na pana Vodíčku s tou jakoby vypičovanou náladou tady, jako proč je tady tak vypičovaná, že? Já si myslím, že opravdu je to zodpovědnost samozřejmě politikům a asi nebojíme se říct, že ryba smrdí od hlavy, ale myslím si, že je to trošku i zodpovědnost médií. A ten strach je pochopitelný. Já si myslím, že průměrný Rakušan se bojí úplně stejně jako průměrný Čech. Toho, jako, že vlastně
je to fakt velká masa a rychlá. Ale do toho teda slyší jako dobrý, jsme prostě sebevědomá, bohatá země, nějak to zvládneme, nějak se s tím poprem. Zatímco průměrný člověk se bojí úplně stejně a ještě do toho vlastně slyší pravý opak. A tady je vlastně trošku disproporce, protože se ozývají hlasy z průmyslu, které naopak vlastně říkají, že by ty uprchlíky chtěli, protože v tuhle chvíli v České republice je 6% nezaměstnanost, což je úžasné číslo, jsou regiony, kde je na 4-3%. To už je skutečně situace, kdy vlastně nelze sehnat člověka ani na manuální práci. Třeba Hamé Babice přímo vlastně nabídlo, že by rádi přímo nabídli 10 rodinám vlastně i práce ubytování. Proč Jakube politici neposlouchají průmysl třeba v tomhle, nebo ještě Pavel Gruber? No já jestli na to nemůžu reagovat, tak to fakt chtěl potvrdit. Já jsem nedávno byl pozvaný na akci, kde se to snídaní generálních ředitelů, kterou dělala francouzská obchodní komora. A fakt tam sedělo 20 šéfů velkých podniků, všechno francouzský investoři. A to bylo v podstatě hodinu trvající pláč na to, že nejsou lidi a že 5% míra nezaměstnanosti je pro tu ekonomiku vražená. Já nemůžu mluvit za politiky, protože jim nejsem, takže to jsem si zeptal jich. Ale... A kde sledujete, že? No to jo. Ale no to, že průmysl chce levnou pracovní sílu, je přirozené, logické a v tom případě to dává smysl pro něj. Ale jenom chci říct, že průmysl nezastupuje zájmy státu a ty zastupuje politik, ať už ho můžeme mít nebo nemít rádi. A jakýkoliv politik nebo člověk v té funkci. Takže jakoby poslouchat průmysl je jistě potřeba, ale to, že řekne průmysl, chceme uprchlíky, nebo pardon, chceme legální migraci, protože je trochu rozdíl mezi člověkem, který dostane azyl a člověkem, který by měl zítra nastoupit do fabriky tamhle někde za Prahou, tak to je trochu, neříkám, že to je úplně jiné, ale je to možná trochu odlišné. Já bych vám ještě chtěl odpovědět na tu integraci a její politické důsledky. To ještě předtím, než začala uprchlická krize, tak v západní Evropě byl poměrně znatelný fenomén dvojí radikalizace. Velmi jednoduše, když to zjednoduším, tak v rámci některých evropských muslimských komunit, které mají různý kulturní charakter a pocházejí z různých oblastí, byla velmi podceněna integrační politika z pohledu státu. Samozřejmě bylo to jen selhání. To probíhalo, mělo to mnoho některé sociální dopady, viděli jsme to v Paříži, viděli jsme to v Štokholmu, to byly ty nejviditelnější věci. Její výsledek je, že dneska máme přes 6 000 evropských muslimů, kteří odešli bojovat za islámský stát. A to zase jenom špička ledovce. A toto téma nepokrývá téměř žádná mainstreamová politická strana v západní Evropě. Jeho výsledek je to, že lidé, kteří, řekněme, většinová populace, která nějakým způsobem tenhle fenomén cítí, vidí, samozřejmě částečně zkresleně skrz média, ale hmatatelně ho cítí, tak hledá, kdo je bude poslouchat, ty jejich obavy. Přirozeně to jsou strany, které jsou někdy krajně napravo. A výsledek toho je, že v poslední volbách ve Francii Marine Le Pen volila čtvrtina Francouzů. Toho, že v dalších zemích vidíme nárůst stran, které mají mnohem blíže k Rusku, než bychom si my tady přáli, které liberální demokracii nevnímají jako cíl, ale jako nástroj. Ten proces vidíme v západní Evropě ještě před imigrační krizí, před tou uprchlickou krizí. A to je věc, kterou tady v Česku uvidíme, pokud bychom měli politiky, kteří budou třeba poslat jenom ten hlas toho průmyslu. Ve smyslu toho dobře přivezeme levnou pracovní sílu, takže přivezme si 5 000 lidí pro to, abychom je tady mohli v uvozovkách nacpat do fabrik. Já vím, že takhle zatím nikdo nechce, ale je to tam, kam bychom se mohli směřovat, kdyby se to dělalo tímhle tím způsobem, protože v těch zemích, ať už v Bavorsku nebo v Sasku, ty hlasy vidíme. A nejde o to, že si můžeme říct, že Pegida je hloupá nebo to jsou xenofobové. No jistě. Ale pokud se díváme na ty čísla třeba o české společnosti nebo o polské, tak vidíme, že tady je prostě velmi připravená půda pro člověka, který bude schopen to politicky pojmout. A vyvečerané to dneska doufám není, ale stačí, aby to byl někdo mnohem političtí schopnější a může dělat velké věci. A obávám se, že jsme na cestě přesně k tomu, pokud budeme zatím nedělat nic, což je to, co se děje dneska. To je otázka, kterou bych rád položil úplně všem postupně. Začal bych ředitel Centra pro integraci cizinců. A ta otázka zní, proč se Evropské unii přesně v těchto případech, o kterých mluví jako Pianda, nedaří ta integrace cizinců a co udělat, aby se to nestalo v České republice. To je vlastně ten největší strach, který všichni ti lidé mají. Že? To je to, proč se bojí uprchlíků. No tak, že primárně, takže ta integrace neprobíhala nikdy pod hlavičkou Evropské unie. Že každá ta země si prostě to řešila po svém a taky
si tam řešila s tou imigrací řadu svých vnitřních jako problémů nebo svých vnitřních nějakých historických traumat a tak dále. Takže podle toho taky vypadal charakter té migrace a podle toho taky vypadal vztah k těm samotným migrantům. No, takže prostě pokud se u nás hrozně často vykládá jako ten klasický příklad negativní Francie, že jo, ale už nikdy nedodává to B, že jo, jak to prostě jako vlastně jako vzniklo. Já si říkám, že ještě nedávno i u nás byly slyšet prostě hlasy, proč pomáháte těm cizincům, ať se o sebe postarají sami. Jo, tak já si říkám, no a tohle si přesně říkali v té Francii, jo, protože si říkali prostě, děti dostali tu naši občanku, protože jsou z té kolonie, tak prostě budou Francouzi, protože my jsme to řekli. Jo, ale Francouzi už potom sami neudělali nic pro to, aby se to taky stalo v reálu. Jo. Prostě to, že ten člověk měl průkaz francouzský, jako taky ještě ho z něj Francouze, v očích těch Francouzů rozhodně neudělalo. Prostě nikdo nepracoval ani s tou většinovou společností, ani s těma dle, jako by rádo byl Francouzema. Takže prostě se logicky prostě uzavřeli ty tam a postupně prostě problém bouchna. No, takže to je třeba příklad na Francie. V Německu zase třeba, kde zase ty problémy nemají ani tak velký, ale zase to zase z jiných pohnutek, protože se měli tzv. Gastarbeitry, že jo, takže jsem říkali, když oni se vrátí, oni si vzali peníze a pojedou domů. No, ono se to nestalo a pak se řekli, a ejhle, my jsme prostě, oni na to vlastně zůstali a 20 let jsme jenom koukali, jak se tady usazujou a jak se vlastně vytvářejí vlastně turecký čtvrtě, kde vychází turecký časopisy, pouštějí si tureckou televizi a prostě tam mě řada lidí vůbec nemluví německy. Jo. Takže a to se prostě tady třeba u nás konkrétně teda prostě jako zaprvé nestalo od začátku, tady byl vždycky snahy, dokonce i někdy to bylo až pro komický v historii, to jsem tady jako zažil i já ve své praxi, když se u nás prostě někde jako třeba dostalo příklad někdo ze Senegalu, tak se až úzkostlivě dbalo na to, aby ve chvíli, kdy dostávali na integrační byt, tak aby v nejbližším okruhu kolem nebyl nějaký Senegalec, aby snad náhodou nevytvořili komunitu. To by samozřejmě trošku přeháním, ale jako je, ten princip opravdu takhle byl od začátku, prostě byla velká opatrnost speciálně u těch uprchlíků, aby se moc nešikovali a nedělali nám nikdy geta. Jo. Jakmile se začalo objevovat nebo ukazovat jakýsi problém, když si na Libuši, že jo, tak se okamžitě rozdělili spousta akcí, jak teda ze SAPy udělat to místo, kam se budou i ty Češi nakonec dívali dneska, jak jako dolů na parku, jo, jako takový divný supermarket, prostě kam se jezdí, že jo, a jako snažíme se ty věci nějakým způsobem udělat jako zárodku, ale jak jsem tady vrátil jako k tomu, o čem mi mluvil pan Romano, to je totiž strašně důležitá věc, která pořád ještě máme opravdu co dělat. A to je to zároveň souvisí i s tím, jak to se postará ten stát. Já bych jako řekl, že tady prostě hrozný problém, že u nás právě naopak zejména v té integrační otázce je toho státu až příliš. Že prostě všechno je to ještě navíc svázané s ministerstvem vnitra, s centrálním orgánem veřejné správy, zároveň vlastně tím represivním orgánem, jo, čím se potom motá i ta oblast jako pak té integrace, nějakého posuzování humanitární vůbec potřebnosti těch lidí a bezpečnost, jo, a tak dále. To vlastně vytváří ten zvláštní potom i mediální, že se vůbec nerozlišují několikrát migranti, uprchlíci nebo ekonomičtí migranti, uprchlíci, je tam jako opravdu strašlivý bordel, lidově řečeno, a vytváří to zmatení a samozřejmě to pak vytváří i ten strach, jo, jako prostě se řekne uprchlí ze Sýrie a zároveň se mluví o tancích na hranicích, no tak jako to může jako vytvářet jako za atmosféru, že jo. A pokud jde o tu samotnou potom integraci, právě to bych podpořil a s tou okolností jsme minulý týden s ostatními nevládními organizacemi vydali jakýsi migrační manifest, tohle máme jednu jako zásadní věc, jo, aby prostě větší pravomoci a větší prostě jako důraz na to, že se šel do těch obcí, do těch konkrétních lokalit. Protože ne, že by se to v tuhle chvíli nedělo, že by ta snaha nebyla, že by nebyly obce, jo, kde i nám to třeba v některých obcích skvěle funguje. Problém ovšem je, že stačí jedny volby a tenhle prostě úžasná stavba je tak křehká, že se sesune jak dobejček z karet. Jo. Prostě tam se změní radnice a pozor, to ne, že tam vyhraje někdo z nějaký extremistický strany, jo. To se opravdu jenom prohodí ODS a ČSSD,
A ku podivu je to úplně jedno, jestli zleva nebo doprava, to je nebo. Prostě to je na konkrétních lidech, je lhostejno, z jaký jsou strany, a prostě to potopí. Jo, najednou tam prostě podpora těch místních sdružení, těch poradenských organizací, jako jsme my, ale jsou tam prostě dobrovolníci v místě, kteří se do té doby mohli spolehnout na to, že když si něco vymyslí, že když se prostě domluví s těmi místními cizinci, že udělají nějaký prostě jakoukoliv akci, tak to město podpoří, dá to tomu záštitu a budou se snažit prostě ty lidi spojovat a propojovat. Jo. Stačí, že se to vymění a za den na den není nic, řekne se, my tady vlastně žádný cizince nechceme. A to paradoxně vám třeba řeknou i třeba v Kutný Hoře, kde mají Filipa Borise, který prostě cizince vozí z celého světa. Jo? A prostě, tak to bohužel jako chodí. No. A zároveň ještě poslední věc, já bych dlouho vydržoval. Já bych byl taky velmi opatrný k tomu jako nadbíhání jakoby, ty představy toho biznesu. Zejména o uprchlíku bych to viděl skoro až jako potenciálně nebezpečný. Jo? Ty, lidi opravdu přicházejí a zpravidla velmi často je to skutečná jako elita, jo, kteří prostě mají vzdělání, mají o sobě nějaký představy a právě protože se necítí, to je důležité, právě protože oni sami se necítí jako ekonomičtí migranti. Nýbrž jako opravdu člověk, lidé, kteří jsou potřební z nějakých důvodů, ale kteří mají nějakou důstojnost, cenu, jo, tak se zase s ničím tak úplně jako na okamžitě nespokojí. Jo. Oni radši budou, oni chtějí tu, právě chtějí tu perspektivu. Oni jako dost, prostě neznamená to, že někdo utíká ze Sýrie nebo z Donbasu nebo tak, že vidí svoji perspektivu v tom, že bude příštích 20 let dělat šoféra pro Havé Babice. Jo. Prostě možná chvíli ano na začátku, ale to není ta perspektiva. Tak stejná otázka pro Dušana Trybohlava. Děkuju, já jenom navážu, já jenom řeknu obecně, právě proto, že je ta uprchlická populace tak heterogenní, mimo jiný, ona je heterogenní, ale ten primární účel, oni tady nejsou primárně proto, aby přišli na ten trh práce, oni přišli proto, že museli, že prostě byli vyhnáni. Je to nejméně ideální populace pro zlepšení trhu práce, je to nejméně ideální. Nejde, to vám nejhůř sladíte tu poptávku s nabídkou. Vy tam samozřejmě najdete někoho, ale těžce se to hledá, těžce se dá dohromady. Ideální model, kanadský model, přesně stanovené místo, profese, tady je nabídka, tady je poptávka. Krásně se to ladí. To je ekonomická migrace, není kde jinde. Toto vzniklo teď, když Němci vlastně hledají a logicky hledají uplatnění vlastně té vlny. A toto se nabízí, že jo? A nabízí se firmy velké a tak toto je, to není špatně, že jo? Ale není to ideální. Jsou lepší formy na zlepšení trhu práce. A teď té otázce integrace. Je, bylo už řečeno velmi dobře, že ten děs, který tady je z těch uzavřených enkláv. Ale já bych řekl uzavřených neprostorově, ale sociálně, to znamená i vazbami. Kdo z vás byl ve Spojených státech v čínském městě v San Francisco nebo v Monterey Parku v Los Angeles? No to je krásné ghetto, tam já bych hned byl a taky tam spousta jezdí turistů se dívá, jak funguje ghetto čínské, ale to je ghetto prostorové, nikoli sociální, to je otevřené prostě, tam Číňané komunikují s ostatními a ostatní komunikují s Číňany, jezdíte se tam najíst, popovídat si, podívat se na jejich kulturu, to v tom to není, v tom prostorovém, je to v sociální izolovanosti, že začnou žít ty svoje světy bez komunikace, bez vzájemné komunikace. Ale já chci říct, že ten svět, nebo ta Evropa se poučila mimo jiné, a to ten integrační model, jaké jsme měli ty tři modely. Hořelo ve Švédsku multikulturní mimo jiné, hořelo ve Francii asimilačním a hořelo v Německu, to byl vyučovací model, to byly ty tři klasické modely. Ve všech zemích byly problémy, veliké integrační a jsou. Ale ono se to vlastně časem, ty tři modely se spojily do jakéhosi jednoho, my mu říkáme, nebo v literatuře se mu říká civic integration, tedy občanské integrace. A co ten model říká? Ten vlastně, to je jakoby hledání té čtvrté cesty. A ten říká, pojďte k nám, my vás rádi přijmeme, my vás integrujeme do té společnosti a nabídneme vám, co máme. Ale pod tou podmínkou, a teď je tady, naučíte se jazyk, budete vyznávat naše hodnoty, budete chodit jenom do našich škol, budete se učit náš jazyk, ten se naučíte, budete vyznávat naše hodnoty, zorientujete se v naší společnosti, naučíte se historii, občanskou nauku a budete soběstační ekonomicky. No. A to, v tomhle asi tkví, a mimo jiné, Nizozemsko před 15 lety multikulturní, téměř jako Švédsko nebo Kanada, výrazně multikulturní, teď výrazně
padlo v tom smyslu do tohohle modelu. Německo obráceně z toho vylučovacího se posunulo do toho, takže třeba Německo a Nizozemsko klasy, Francie se mění, to znamená, už není, ty tři klasické modely nejsou a směřovalo to k tomuto jakémusi kompromisu, který se zdá být rozumný, ale problém je, a teď ukážu na náš postkomunistický svět, mimo jiné, nebo demokratické společnosti nevyzrále, vymáhání práva, že u nás katastrofa, jako dodržování pravidel, že? To, a to jsme na tom ještě líp než v některých jiných zemích, jako tak, ale toto je ten problém, potom jak, a taky to bylo řečeno, ten ideál mám, ale musím, nestačí ideální legislativa, vy musíte aplikovat nebo transformovat do té praxe, že? Takže v tom je velký problém, a já si myslím, že tady je naděje, že tento model těmito pravidly možná nastavuje něco, o co by se dalo opřít. Jakube? Jako jaká je teď otázka? Když to na část začne odpověděl, tady pokládám ji všem, protože za nějakých 10-15 minut předáme publiku, která by mohla mít otázky, bude mít půl hodinu ještě na otázky na vás. Tedy proč se integrace v Evropské unii nebo v některých zemích Evropské unie nepovedla a co dělat, aby se to u nás nestalo? Jasně, já můžu použít nějaký příklad, který vidím třeba teď v Británii, co teď David Cameron bude představovat na podzim, je třeba nenutně integrační strategie, ale je třeba de facto už taková záchranná brzda, která se snaží směřovat dovnitř právě těch přistěhovaleckých, ale naprosto konkrétně muslimských komunit v Británii a říkat, ano, samozřejmě násilný extremismus je ta věc, která je ohraničena zákonem, ale i ten nenásilný extremismus je problém a my jako stát ho vnímáme jako problém. Takže tato hranice, kterou samozřejmě nelze stanovit jenom zákonem, protože ty věci jsou mnohem složitější a citlivější, tak takový, řekněme, rámec je potřeba stanovit už na začátku. Například v Rakousku přijali během minulých měsíců tzv. Islamgesetz, zákon, který stanovuje ten vztah mezi státem a muslimskými komunitami, nebo tou, která je tam organizována. A ten je třeba velmi tvrdý v tom, že zamezuje zahraničnímu vlivu, protože v části těch komunit, například v Německu nebo i v Rakousku, máme problém s tureckým vlivem, který je čistě politický, který využívá to náboženství proto, aby do těch komunit fungovalo v zájmu tureckého státu. Takže jsou konkrétní věci, které se lze poučit, třeba z Rakouska nebo z té Británie, jakým způsobem to nastavit, protože ta otázka není, přestože mnoho lidí by si ji přálo takhle mít položenou, jestli do České republiky pustíme nějaké muslimy. To v žádném případě takhle nemůže být a ani to tak prakticky snad nejde. A ta otázka je, jakým způsobem ty, kteří tady budeme mít, z nich budeme mít občany za nějaký čas, kteří skutečně sdílí hodnoty, které máme napsané v ústavě. A tím neříkám, že sdílí každý člověk v České republice. Bohužel ne, na to musíme pracovat. Ale je pravda, ale tohle to musí být cíl, který nejenom, že musí být, ale musí být dobře zkomunikován na venek. Protože ten problém je v tom, že toho se lidi právě bojí, že nám tam vzniknou ti foreign fighters, ti lidé, kteří jezdí bojovat do Sýrie, ale ti lidé, kteří se z ní vrací, ti, kteří nám vystřílí redakci satirického časopisu a tak dále. Je to zjednodušení, ale tohle je ten strach. A pokud politika obecně v Česku bude schopna tuhletu věc vysvětlit a skutečně prosadit, tak v vozovkách tato věc bude vyhrána. Ale je to sakra složitý a obávám se, že teprve jsme na prvních krůčcích tímhle jedním směrem. Jsi měla na vodičku z Mladé fronty dnes? Já si předám žezlo. Nechcete? Já myslím, že všechno bylo. Bylo řečen. Já Pavla Grubera, než si to pustím, ještě mám otázku pro jednu speciální, která se teď také řeší v médiích a kterou vy asi můžete zodpovědět nejlíp ze všech. Je také kromě těch strachů z násilí a z toho, že ty lidi neuživíme, že neintegrujeme, tak je to i strach z šíření nemocí, že sem přinesou a zavlečou spoustu nebezpečných chorob. A vy ty lidi léčíte v těch zemích, odkud přichází. Tak vám položím tedy ještě tuhle otázku navíc, jestli poprosím. To riziko je zcela minimální. V podstatě, když se podíváme, Sýrie před válkou byla země na úrovni České republiky, co úrovni zdravotnictví. Takže tam vůbec ne, z té Afriky většinou jde o východní Afriku, čili jestli je tam nějaké riziko, tak je to tuberkulóza, kterou už tady máme, žloutenka, kterou už tady máme, takže myslím, že nic nového a exotického nám přinést nemohou. Možná bych si tady dovolil odpovědět svoji kolegyni Doru Tomíčkovou z Bulovky infektoložku, která právě v Mladé frontě dnes tyhle strachy komentovala tím, pokud skutečně neplánujete mít sexuální styk s uprchlíky, nebo nic nehrozí. A k
té otázce té integrace, já k tomu asi taky nemám co říct, protože opravdu nejsem na to expert, mě napadá jediná věc. Já myslím, že máme velkou výhodu, že se můžeme podívat, co jinde fungovalo a nefungovalo a prostě vybrat si to, co fungovalo. A možná jediná věc, která tady nezazněla, tady se pořád mluví o tom, jak integrovat ty cizince, a zapomínáme, že musíme pracovat právě i s tou naší domácí společností, že aby to bylo úspěšné, tak musíme integrovat je a zároveň prostě tomu strachu porozumět a tím lidem pomoct ho překonat a mluvit s nimi, tak aby tam nevznikla ta velká překážka. A jestli se integrace v Evropě povedla nebo ne, to opravdu bych si netroufl já posuzovat. A napadlo mi, že vždycky záleží na tom úhlu pohledu. Tady padlo to číslo, že z Evropy odešlo bojovat 6 000 muslimů do Islámského státu. Já jestli nevím, možná se pletu, takže mě uslyší, že jsou mnoho, ale jestli si pamatuju ruce, tak v Evropě je 22 milionů muslimů. Takže jsem to tady rychle počítal, je to 0,02%. Možná by se dalo nazvat i úspěch té integrace, protože já nevím, třeba 0,02% to možná představují fotbaloví chuligáni s pravicovými sklony z celé české populace. Takže vlastně, když se to číslo na něj koukneme z jiné strany, tak ten výsledek není trošku. To je možná ještě míň, protože si pamatuju, že se mluvilo o jakoby těchto radikálních jako fotbalových fanoušcích číslo 5000 v České republice. A nás je polovina, takže asi je to lepší, než integrovat fotbalové fanoušky. No jo, ale to je takový, jestli ten horší fotbalový fanoušek není ještě terorista. A jenom kračil se k tomu, to je špička ledovce, bohužel. A tím já neříkám, že je to obrovský, ale když se podíváte na seriózní výzkumy, které se ptají na podporu například nenásilného extremismu, podporu Počálí Hebdo pro různé konkrétní kroky, tak ty čísla nejsou jenom jako v jednotkách procent, bohužel. A tam přesně směřují třeba ty strategie Velké Británie. Takže jako nejde si jenom říct, že jich jenom 620 milionů, takže v pohodě. Jo, byť já vím, že to tak nemyslím, ale jako tím, myslím si, že to tak zjednodušit úplně nejde. Ještě poprosím teda Adu Zahradničkou a Radka Procika. A to téma možná můžete říct přímo osobně. Co dělat, aby ti lidé, se kterými se stýkáte, kterým vy zrovna Evu pomáháte, a kteří teda místo toho vysněného Německa nakonec zase budou možná někteří muset skončit u nás, tak co udělat, a aby tady nevznikly geta, aby nebyly bezpečnostní riziko, ale skutečně v téhle zemi se stali úspěšnými nebo alespoň prostě plnohodnotnými občany? No já se hlavně myslím, že integrace musí být obousměrný proces. Protože já, když jsem tam jela poprvé, tak já jsem se jich taky bála. Já jsem byla taky zmasírovaná médií a tou dlouhodobou štvavou kampaní vůči muslimům, muslim rovná se terorista. Takže když jsem tam byla poprvé, tak jsem byla velmi neintegrovaná v tomto. A čekala jsem, že mi uříznou hlavu a znásilní mě. Nevím, v jakým pořadí, ale ani jedno se nestalo. A jako ta integrace musí být, proč my se jich neptáme, co vlastně od nás očekávají? Tam musí to být na základě nějaké komunikace. A samozřejmě z těch modelů, které v historii nefungovaly, si vzít po naučení naopakovat je. Mně se třeba hlásí stovky českých rodin, my jsme tak blbej národ, jak to tak vypadá, jakoby, ale mně se hlásí stovky českých rodin, že by si vzali syrskou rodinu sobě domů. A tam by se mohla nastartovat suprovět integrace přirozenou cestou, protože děti by se učili v českém prostředí česky, oni by se učili náš život, způsob života, my bychom pochopili jejich mentalitu, takže já nevím, proč nám tohle není umožněno. V Rakousku si ty rodiny normálně berou sobě domů a tím pádem si na sebe zvykají a nikdo se nikoho nebojí. Já když jedu do Vídně, tak oni mě říkají, my tady máme tisíce uprchlíků jenom ve Vídni a vůbec nestoupla kriminalita a vy nemáte nikoho a hysterčíte. A je to právě proto, že vy je tam nemáte. Vy se totiž, strach je iracionální záležitost. Vy se jich bojíte, protože je neznáte. Kdybyste je poznali, tak zjistíte, že se nemáte proč jich bát. Jo. Já jsem jako první rodinu, kterou jsem potkala, tak to byl velmi zvídačený člověk, Syřan, takový jako postarší pán. A působil děsivě, protože byl strašně zvídačený. A vůbec, já jsem se ho pak bála. Neměl boty, no, prostě promýšlený pohled. A potom se mi představil, on byl doktor, profesor filozofie z Domažské univerzity. Takže já si nemyslím, že integrace těchto lidí by měla být problém, ale spíš se bojím české společnosti, že nejsme my schopni se k tomu přizpůsobit. Jenom poprosím krátkou poznámku ještě Vladislav Gintra.
Nebo tomu, tohle bych přesně jako chtěl vlastně jako podpořit. Já si osobně myslím, že u nás se situace může dramaticky změnit a ne dramaticky, tak významně, aspoň v okamžiku, kdy tady prostě opravdu nějaký signifikantní počet uprchlíků bude a je lidé prostě i na menšině, kdy se přesvědčí, že to není žádná vlna jakýchsi krvežízných barbarů, ale prostě normální lidí, kteří prostě mají svou problémy a žádají pouze pomoc nebo klidně dočasné přístřeší. Ale problém u nás právě je, že ti lidé, prostě nemáte šanci skoro potkat, i když tady někdy jsou. Takže jako většinu buď zavřeme do detenčních zařízení, anebo se snaží pod růžkou my tou republikou co nejrychleji projet. Takže ty detenční zařízení působí děsivě, tak lidi si prostě myslí, že jsou tam oprávněně, že představují nějaké nebezpečí. Jo? Potom už vlastně nikdo neřeší to, že stejně je pustíme ven, dáme jim ty 400, mezi tím jsme obrali o všechno, co měli, včetně mobilů. A že stejně pustíme ven. Lidi vidí jenom to, že musí být zavření, tak k tomu asi nějaký důvod. A není vlastně žádná osobnost, která by to vysvětlovala. Vlastně pak jsou ještě ty reakce, že tak dobře, když už teda nám tady jako do toho zařízení dáte, tak hlavně zajistíte, aby nám tady pak necourali. Vlastně. Ale přitom při balkánské válce si courali, třeba po zastávce u Brna, úplně v pohodě. Kosovští Albánci, ale vlastně to nikomu nevadilo, protože tady ta historie nebyla. Ale je to taky tím, že jsou to prostě z arabských zemí, že jo, uprchlíci. Protože tady celosvětově je hysterie muslim rovná se terorista. A někdo musí opravdu těm lidem vysvětlit, že to takhle není, to jsou dvě úplně rozdílné věci. A tak já si pamatuju, že s kosovskými Albánci byla takým, že to bylo to, že co Albánec to mafie. Jo, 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 ale že si tam třeba v té zastávce normálně chodili, protože já jsem třeba v kontaktu s takhle kamenicí. Oni byli žadatelé o azyl, jo? Já jsem dělal poprosit nám úplně tak času. Jestli to pak řekne někde u kafe. Tak, a poprosím ještě, Dušan Trbohlava chtěl tomu jenom drobnou poznámku. Já jenom těm obavám, já jsem zachytil jeden zajímavý údaj. Týká se přesídlenců, těch resettled uprchlíků, kteří už dostali azyl UNHCR a byli přesídleni do Spojených států. Těch bylo od 11. září 2001 asi 780 tisíc do současnosti, tedy 800 tisíc. A z toho slovy dva, pozor, nebyli to všichni muslimové, bylo to z celého světa, u dvou byly nalezeny teroristické choutky, respektive chtěli spáchat teroristický čin mimo území Spojených států. Z 800 tisíc dva lidé. Nebyli to znovu opakují všechno muslimové a ten proces výběru byl velmi pečlivý, to byl výběr, Spojené státy si vybírali, někde trval až 2 roky, tady byly perlustrováni dokonale. A ten efekt tady je skutečně markantní, to znamená ta obava z toho, že přišli uprchlíci na to území a budou činit teror je tady skutečně totálně minimální. To je jenom příklad Spojených států. Mohu jsem teda Radka Propřika o jeho závěr nebo zkušenost radu, co dělat, aby ta integrace u nás vyšla. Jo, já myslím, ještě doplním jeden pohled. Německá vláda si teď dělala průzkum, kolik Syřanů chce vrátit do Sýrie. Jejich 92%, 8% z nich plánuje zůstat v Německu. Je logický, že čím delší ta válka bude, tím to procento těch, kteří chtějí zůstat, bude větší. Ale těch lidí u nás vlastně chce zůstat velmi málo, my to bez problémů zvládneme. A myslím si, že mnohem víc musíme pracovat sami se sebou, než s nima. Tak a já ještě navzdory tomu jsem slíbil, že dáme slovo divákům, tak ještě poprosím o jednu drobnou věc, Dušana Trbohlava. Jaká bude budoucnost, co nás čeká? Budoucnost... A už tady má na vodičku, že nefuturovat. No ne, já už jsem četl xkrát, že vlastně dnešní výjimečný stav bude normou. To znamená, možná ne v této intenzitě, ale musíme si zvyknout na to, že skutečně možná to, co se děje, nebude neobvyklé a přes zimu možná trošičku to poklesne, ale zdá se a mimo jiné, podívejte, já teď demografii vezmu do hry. Afrika, to, co má za sebou už Evropa, demokratická revoluce, to je ten pokles z vysoké plodnosti a porodnosti na nízkou a z vysoké úmrtnosti na nízkou, tato fáze nejdřív ale klesá právě ta úmrtnost a ta plodnost nebo porodnost jde
až později někdy dokonce roste a tady jsou ty ohromné, ohromné přírůstky. A Evropa, Afrika je ve fázi stále toho demografického boomu. Takže a bude dalších 50 let, to znamená ten nárůst té populace, která bude chtít nějaké ekonomické uplatnění, bude chtít žít nějaký slušný život, mimo jiné, my ji ukazujeme, tak to je taky, my se divíme, ale ta takzvaná západní liberální doktrína, to je ten konzumní styl života, který se jim předvádí, no a to je lákavá nabídka, kdo by odolal. Takže mimo jiné, my se divíme, ale my to tam vlastně implantujeme, mimo jiné. Takže to je ohromný problém a pokud ta populace mladá tam nenajde uplatnění, no tak ho bude hledat někde jinde. A ta integrace je spožděná. My jsme integrovali ekonomicky ten svět, nebo globalizovali ekonomicky, ale politicky, mimo jiné i sociálně, aby jsme se dohodli, aby jsme vytvořili nějakou koalici, aby jsme spolupracovali na problémech, které musíme čelit. To nedokáže. Takže paradoxně teď možná tyto krize nám pomohou tuto situaci řešit. A jediné řešení je, už to tady bylo naznačeno, přerozdělit to bohatství. My se můžeme tomu smát a můžeme si říkat, Ježišmarja, to zase nám někdo veme daně nebo peníze, ale pokud my si je nevememe sami a nedáme je někam, kde podpoří ten růst, tak budeme smeteni tou vlnou. A nebo nebudeme dělat nic jiného, než se postaví tady zeď a budeme brát, veškerou energii budeme věnovat tomu, že se budeme bránit útoku. Jo? A logickým útokům, ti lidé prostě to vemou útokem. Takže tady je jediné řešení vytvořit velikou globální koalici, přerozdělit to bohatství nějak do jiné, udělat jinou formu rozvojové spolupráce nebo rozvojové pomoci a začít jinak. Jinak skutečně hrozí fatální budoucnost. To je podle mého jako na snadě. Ještě stejnou otázku Milanu Vodičkovi. Já si futurolog, tak jsem futurolog na příští 3 hodiny. Nicméně, já bych byl, pokud je o budoucnost, trochu docela skeptický teda. Z několika důvodů. Za prvé, já si myslím, že ta prklická vlna, která se rozjela přes to léto, takže ona vyvolává takový ten efekt padajícího domina, takový ten, jako když se valí sněhová koule. Samozřejmě předtím nebyly ty cesty nějakým nebyly tak rozvinuté a tak dále, ale jaké mám informace, tak tam se najednou na tom Blízkém východě tak prostě se stalo to, že lidé mají pocit, že vlastně kdo tam zůstává, tak dělá chybu, že kdo se chce jakoby o sebe postarat, kdo chce mít budoucnost, tak skutečně musí jít a ono se to napaluje. A pokud jde o tu naši schopnost přerozdělovat, tak to bych byl taky skeptický, stejně tak jako bych byl skeptický ku příkladu na to, že vlastně se velmi snadno poučíme z chyb. Ona to není matematika, bohužel. Kdybychom věděli, že ten výsledek 2 a 2 není 5, ale že to musíme opravit na 4, ale tam vstupují do hry lidské faktory. A s tím my si můžeme říct prostě, že se nějakým způsobem, že budeme tu společnost vzdělávat, že budeme vzdělávat ty příchozí a tak, ale ono to velmi často nefunguje, když tady padlo prostě, že Evropa nebo teda Západ, řekněme, že se bojí, že má pocit, co muslim to terorista. Já se tomu taky divím, protože já zrovna tuto oblast mám velmi v srdci, protože celý život dělám Blízký východ a celý jsem ho projel, strávil jsem tam prostě strašně dlouhou dobu. Ale když se na to podívám z nadhledu, tak prostě musíme brát potaz, že za náma je kolik 14 nebo 15 let od 11. září. Ono předtím to bylo opravdu jiné, ten Blízký východ, nebo ten jeho obraz vypadal jinak. Já mám vždycky problém, mě nikdo nevěří, když vyprávím, když prostě padnu na nějakého takového militantního obávače se, téměř profesionálního. A teď
já ho přesvědčuju, a ono to nelze, že tam je 99,99% všech těch muslimů jsou lidé jako my, kteří akorát vypadají jinak, mluví jiným jazykem a tak dále, ale ty základní starosti, to znamená, aby měli nějakou perspektivu, aby byl klid, aby se nemuseli bát prostě o své dítě a tak dále, tak mají stejně. Ale ta čísla už jsou tak obrovská, že vlastně z nich je potom, i když tam máme tu jednu setinku, tak stejně tak jako u těch zahraničních bojovníků, tak prostě je to, tak ono to dělá obrovské množství. Jo? A stejně tak jako je asi podíl extremismu na, u nás, extremistů, protože ti lidé samozřejmě to mají jaksi v povaze, v popisu v práce, že musí být hodně slyšet. A ono to potom vypadá, že jsou mnohem větší a mohutnější a silnější a vlivnější, než to ve skutečnosti je. A tady s tím potom a pracovat, ono je velmi těžké tedy. Takže jak říkám, já jsem skeptik docela. Pavel Golbert k tomu chtěl nějakou poznámku? Můžu se jenom, aby už pak byl ten čas, ale já jsem tu poznámku chtěl říct, která se vůbec netýká budoucnosti, ale že vlastně z té diskuze celé ta česká společnost nevychází úplně lichotivě a pro mě bylo ohromným překvapením, a proto to chci sdílet, je ohromný nárůst dárcovství organizacím, které pomáhají uprchlíkům, včetně nás. A já jsem byl opravdu šokovaný, že prostě na dva, na tři lidi, kteří nám napsali, rušíme své příspěvky, protože jako pomáháte migrantům, tak je 60 lidí nových, kteří začínáme vám posílat peníze pro to, co děláte s migranty. A myslím si, že je to taková utajená, ale vlastně dobrá zpráva o té lepší stránce té společnosti. Tak děkuji, já teďka chytnu mikrofon a začnu ho rozdávat. No. Tak, máme v tomhle chvíli čas na dotazy z publika. Můžete dát dotaz v podstatě komukoliv, buď si vybrat někoho konkrétního, nebo dát jakýkoliv dotaz obecně do pléna. Dobrý den, já bych měl dotaz na paní Zahradníčkovou, se kterou jsem zrovna dneska ráno četl rozhovor ve Svobodném fóru, kde vlastně tvrdí, trošku teda jakoby, že vlastně celá ta situace dneska směřuje k válce, která tady bude. Není myšleno jako v těch zemích, ale tady. Chtěl bych se jí zeptat teda, proč soudí, že to tady bude, a kdo vlastně v té válce proti komu tady bude bojovat, která teda uspodnení v důsledku té migrační krize tady. Zapněte, to bude fungovat. Jsem slyšet? Jo. Já jsem to nemyslela, že by se bojovalo s uprchlíky, jo? Tak jsem vůbec to nemyslela. Já už třeba, já osobně ve válce už jsem. Moje osobní svobody se začínají opravdu zužovat. Já jsem se včera například snažila poslat do Sýrie jedné konkrétní rodině, od jednoho konkrétního dárce peníze na to, aby měli na jídlo a na vodu. A byla jsem vyslýchána, jak se vůbec můžu dovolit tohle udělat. A vyslýchána kým vyslýchána? Že volal mě ředitel Western Unionu, a já jsem říkala, myslíte si, že tady to byla opravdu celkem směšná částka, že za to chci, jako chci zbrojit ISIS, nebo... A on jako vyslýchal si to na jídlo, na vodu, a říkám, no tak na to, co bude potřeba, no zkrátka to bylo celý směšný. Nebo tady jsem mluvil o Schengenu, Schengen už neexistuje, to je, já se to musím smát, ale žádný Schengen už neexistuje. Já když jedu přes hranice, já musím vysvětlovat, proč jedu, kam jedu. Já dneska, když to skončí, tak odjíždím do Srbska. A na mě čeká italská, rakouská a belgická kolona, protože jenom já mám povolení na průjezd hranicema. Takže ty svobody člověka, to je velmi nebezpečný trend tady. Protože třeba my si myslím, že je v pořádku porušovat základní listy práv a svobod vůči těm uprchlíkům, ale jakmile naše společnost toto dovolí, tak to bude aplikováno i na nás a z toho může být válka. Tak já jenom poprosím Jakub na to chtěl reagovat, protože teď trošku utíkáme od tématu, tak bych jenom nechal Jakuba, pak bych dal nějakou otázku k předkašnímu tématu. Já úplně nevím, jaká to byla situace, ale to, jestli jste posílala peníze do Sýrie a byla jste dotazována, komu je posíláte, je úplně v pořádku teda. Jako v okamžiku to, co se tam děje, a já neznám ten detail, jak říkat.
Tak já můžu pořádku na to, že na to máme dotaz. Mě ne. A proč ne? Já jsem svobodný člověk, já můžu podporovat, koho chci. Můžete, samozřejmě, ale jako tam, ale tady je mnoho, jako my máme problém s tím, že z Evropy je financován terorismus. A je v pořádku, že jste dotazována na to, jakým způsobem, proč tam posíláte. A jestli to je čistý a vy to prokážete, tak se není jediný problém. Mě osobně teda, já to beru... Já rozumím tomu, že vám to vadí, ale Jakub vám vysvětlil, je to bezpečnosti. Já chápu Jakuba, ale... Prosím, že máme opravdu moc času, aby jsme dali... Tak já jsem byla směšná, aby nezměnila žádnou situaci. Tak poprosím, ale vlastně, vy jste teda řekla o omezování občanských svobod a podobně, s tím já s vámi naprosto souhlasím. Ale mě by zajímalo, co myslíte konkrétně teda tím, že bude probíhat ta válka. Já se hrozně omluvím, ale opravdu utíkáme od tématu hodně daleko a může se stát, že těch posledních 20 minut ztratíme debatou, která s tím nemá nic společného. Takže vy dva se potom spojíte a vy říkáte si to a já poprosím další otázku. Děkuju. Můžu teda? Tak já bych chtěl dotaz pro pana Drbohlava, případně pro nějaké jiné teda panelisty, jestli byste chtěli vyjádřit. Já jsem se díval do Otova slovníku naučného z roku 1968 a pak jsem ho porovnával s tím, co říká Wikipedie 2011. A zjistil jsem, že země jako je třeba Egypt a potom řekněme taková ta arabská Afrika, za 45 let se zeštyřnásobila populace. Taková ta Afrika, ta černá, třeba Nigerie a takhle, tak se populace zpětinásobila za těch 45 let. A rekordmani byly pobřeží slonoviny, kde se zšestinásobila, a třeba takové Tunisko, kde se jenom strojnásobila, tak vlastně v té Africe byly de facto jakoby nejhorší. Tak si říkám, jestli vlastně dnešní rok není jakoby začátkem nové doby, kdy ta prostě imigrace bude masivní a ten milion každý rok bude, řekněme, jako částka, kde ještě budeme vzpomínat, že jsme to jakž tak měli pod kontrolou. Já teda se absolutně nedivím uprchlíkům, že sem jdou, prostě protože já rozumím těm jejich pohnutkám, jako všechno to chápu, ale zároveň jako úplně se těsím, že ty mechanismy, už se teda nedivím, že třeba Evropská unie, nebo řekněme ty evropské struktury, že jako se s tím nejsou jakoby schopni dát rady, ale prostě rozumím těm hysterickým výlevám prostě té veřejnosti, který prostě v těch uprchlících vidí prostě masu, protože jako ty demografické data, které jsem vám řekl, jako pan Drbohlav určitě bude jakoby svědkem, že jsem si s tím jako, že jsem to nevymyslel, že prostě svědčí k tomu, že ta migrace jako sem prostě de facto jako nastupuje, jo, takže se opět otázka na tu budoucnost, no. Děkuji, no, máte naprosto pravdu, zatímco ta demografická revoluce trvala Velké Británii 150 let, tak tady v těch zemích prostě je to zrychlené a proběhne ten ohromný, jo, to, co bylo rozloženo, proběhne velmi rychle prostě, ale teď jsme v té fázi, kdy to prostě probíhá. Afrika byla uzavřena, Afrika mimo jiné jako kontinent byla uzavřena, až teď se otvírá, to tady vyšel hezký článek právě v International Migration Review, DH se čajky, to, koho to zajímá, tam velmi hezky ukazují, jak Afrika byla uzavřená a jak se teď otvírá. A ten problém je v tom, že my stále cítíme jako to ohrožení, ale podívejte, mimo jiné ta čísla jsou z jihu na sever, to je 40% veškerých migračních pohybů, teď nebudu mluvit o uprchlické krizi, to je ta výjimečná věc, ale obecně z jihu na sever to je 40% migrantů celkových, celkového počtu. Ale mezi jihem stále ty, proč byla uzavřenost, byla to uvnitř té Afriky. Ta migrace jich, a to je nejenom uvnitř Afriky, máme jiné, méně vyspělé země, byla 33% těch pohybů. Jo? To znamená 33% a 22% je sever-sever. Uvnitř vyspělé, mezi vyspělými zeměmi je to 22%. To znamená, stále 1/3 všech pohybů byla uzavřena do toho rozvíjejícího se světa. A teď se děje to, že skutečně ta Afrika se uvolňuje. A mimo jiné, ta severní Afrika je fertilitou nejnižší a vzdělaností nejvyšší. To je ještě vlastně ten nám nejbližší, jo? Ten severní cíp Afriky, který vždycky gravitoval, mimo jiné z koloniální důvody tam jsou, že? Ten gravitoval té Evropě. A znovu opakuju, ten ještě je v té fázi demografické revoluce už nejdále. A má tu kulturu nám nejpodobnější. To znamená, může se stát, a znova tady ta skepse, pesimismus je skutečně asi na místě, už se tak děje, že prostě pokud
jim nepomůžeme, nezajistíme, a to jsou ty, i ty fabriky mimo jiné, nejen to, ale to je vzdělání systém vzdělanostní, že, tedy vzdělávací. Pokud tam nevytvoříme mimo jiné environmentální migrace, o tom jsme vůbec nemluvili, ta sucha, která se dějí, nebo to kolísání těch dramatických událostí, které se opět zintenzivňuje, to všechno k tomu přispívá, mimo jiné, také se mluví, že arabské jaro, že přispělo sucho ke vzniku arabského jara, to znamená, je tady ten environmentální faktor ve hře. Takže to všechno hovoří, a znovu jsme u té demografie, to hovoří o tom, že skutečně ten přetlak populační tam bude ohromný. A Evropa je té Africe z hlediska vyspělosti, ale i geograficky velmi blízko. Tak poprosím další dotaz. Máme vzadu. Chci se zeptat, já mám takový, v posledních let mám dojem, že vlastně všechny ty problémy, co takhle v tom světě vznikají, není to třeba takový mesiářský komplex v tom, že my v Evropě si pořád myslíme, že musíme něco zachraňovat, řešit problémy, nebo naopak pomáhat v tom rozvojovém světě. A by to by leckdy bylo lepší, kdyby jsme tam nezasahovali? Tak, to je určitě otázka, první měl odpovědět Pavla Gruber, lékaře bez hranic, protože to jsou ti, kteří pomáhají v tom světě. A jsou dva zásadní druhy pomoci, že? Jedna je ta rozvojová pomoc, ta dlouhodobá, kdy se tam člověk snaží dosáhnout něco, ať už ve vzdělávání, s vodou a tak dál, pak je pomoc humanitární, který se tady věnujeme my. Kolem rozvojové pomoci je řada otázek a myslím, že úplně legitimní, že je v pořádku, že by se mělo diskutovat, co skutečně pomáhá a co třeba škodí. Na druhou stranu, já do značné míry v té uprchlické krizi to nevidím jako mesiářský komplex. To je ten vzkaz, který se snažíme nést my, jakoby jsou to lidi. Pořád jsou to lidi a pořád je to lidský život. A lidský život má přece hodnotu úplně stejnou, ať je ten člověk z kterýhokoliv národa, kterýhokoliv vyznání, jakýkoliv barvy pleti. A v tu chvíli pomoc bližnímu je vlastně ta nejvlastnější část naší civilizace. Vladislav Ginter, jenom. No. Tady to jsou řešení následků toho problému, myslím, internet v Libii, v Egyptě, v Sýrii, v Iráku a tak dále, Kuwait a tak dále. Já myslím, že takové zajímavé číslo, když třeba mluvíme o tom průmyslu, si to pamatuju jako úplně přesně, ale existuje studie, že vůbec největším problémem Afriky jsou daňové úniky. Čili peníze, které jsou z Afriky vyváděny. A tyto daňové úniky umí úplně nejvíc západní experti. Čili my té Africe pomáháme ty peníze vyvádět a objem těch peněz, o které Afrika takto přijde, několikanásobně svěršuje objem veškeré rozvoje pomoci, která do Afriky proudí. Čili kdybychom dokázali vyřešit tenhle ten problém, tak je to odpověď, jako tím zabijeme hned několik dnů na nás. Vladislav Ginter. Já bych to jenom doplnil, že vlastně ta reakce potom na dění v Africe krásně ukazuje, co se stane, když Evropa zareaguje, nebo západní svět, a co se stane, když nezareaguje. No. Stane se to též. Prostě lidi by se zasáhlo, když se nezasáhlo, a důsledky jsou úplně stejný. Rozpadlý státy, velká vlna migrace a tak dále. Jo. A jenom bych měl poznámku k té rozvojové spolupráci. Já si myslím, že, jak jste řekl, mesiářský komplex, já si myslím, že v tomhle případě, v případě té pomoci, je spíš té pomoci nebo toho mesiářství spíš málo. Že největší problém rozvojové spolupráce pořád ještě je, že tím není sledovaná primárně pomoc těm zemím. Jo, ale je to, a třeba v České republice to platí velmi, je tím do značné míry, prostě jsou sledovány vlastní zájmy, vlastního průmyslu, vlastního biznesu, a to potom právě pak má ty důsledky na těch daňových únicích a podobně, že to, co do těch zemí dáme, my vlastně počítáme, jestli se nám náhodou, respektive jak rychle se nám to a nejlépe pětkrát vrátí. To není pomoc. No, to je naše investice, kterou prostě pak vážíme, jestli se to vyplatilo nám, ne tý zemi. Ještě jako Jana, než budeme mít další dotaz. Jenom jedno číslo, česká rozvojová pomoc je ročně v úrovni zhruba 0,1% HDP. To je zoufale málo. A myslím, že asi o to se podepíše každý člověk, který jako vidí to, co se dneska děje. A jestli se něco konkrétního může stát z Česka, nebo se nebude bavit jenom o přemístěvání lidí, tak je to prostě razantní navýšení rozvojové pomoci, konkrétně zacílené do těch regionů. Já vím, že ta Česka je malá v těch absurdních číslech, ale je absurdní, že je takhle malá i v tom poměru HDP. To prostě je poměrně křivý směch té realitě. Tak, my jsme nahoře, dotaz. Dobrý den, Zdeněk Stanat. Já mám otázku na docenta Drbohlava. Vy jste tady vykreslil takový až katastrofický scénář, ke které budou takové
vlny, která nás smete v případě, že nedojde k přerozdělení bohatství. Přerozdělení bohatství je takový hezký politický pojem, který může mít buď pejorativní nádech, nebo to může být v podstatě kýženým cílem podle toho, na které straně toho politického spektra vlastně stojíte. A podle toho, kde stojíte, tak může mít vlastně i konkrétní podobu. Já bych se chtěl zeptat, jak by to přerozdělení bohatství podle vás mělo v souvislosti právě s touto uprchlickou vlnou vypadat? Díky. Máte pravdu, já nejsem na žádné straně toho politického spektra, já se snažím to vidět jako objektivně. Je jasné, že ta pomoc se musí zvýšit, musí tam mít více peněz a musí jít jinak. Musí podle mého, a já nejsem odborník na rozvojovou pomoc, je příliš fragmentovaná a jde cílům, jde objektům, kde prostě nemá ten dopad, má možná nějaký mikrodopad, ale nemá mezo a makro. To znamená, musí se vytipovat subjekty, kterým se spolehlivé subjekty, kde ty peníze nepotisnou, že jo, korupce. Musí se vytipovat tam partneři, kterým ta pomoc půjde a musí se združit ty prostředky, musí jít globálně, musí jít do programů, které jsou vyhodnocovány dlouhodobě a mají smysl a mají nějaký razantní dopad. To Já znova opakuji, to je možná sen, který tady je, nebo idea, ale já si myslím, že není jiné cesty, jo. Ale nejsem odborník na rozvoj pomoc, to se přiznám. To nezvládáme. Já bych se v dokonalosti před 3 roky pracoval pro Afghánistánu, tak o tom se taky málo vím, třeba konkrétně z téhle země, a ku podivu i tam se skutečně našli partneři místní, kteří prostě měli poměrně slušnou efektivitu, což teda jako třeba v případě Afghánistánu znamenalo, že ten jeden program měl 40% dopad. Jo? Ale to je strašný úspěch. No? To prostě většina těch peněz, co jsme do Afghánistánu za 15 let nadspali, tak zmizela bez stopy. V Dubaji teda možná byste našli. Jo? A prostě, takže i programy, které měly 10-15% efektivitu, to znamená, že byly vidět tom terénu, tak byly ještě vyhodnocovány jakože dobrý. A ten jeden národní program měl prostě 40% efektivitu prokázanou Světovou bankou a tak dále. A jenom prostě pro dokreslení, co se stalo, když prostě česká armáda teda opustila Logar a poklesla celková, prostě ztratila jakoby kontrolu nad tím rozvojovým svým programem a tak dále. Český příspěvek, který byl opravdu symbolický, a to bylo jediné, co v tom Logaru mohlo po nás fungovat, tak prostě byl ukončen. Jo, to je příklad prostě nekoncepční, hloupý rozvojový politiky v praxi. Tak, máme tady vepředu dotaz. Máte mikrofon? No, Jiří Zajíc. Já mám 2 dotazy stručný. První zejména na ty, kteří tam opravdu byli. Když mezi ty uprchlíky zavítá někdo z našich politiků, tak o tom vykládá spravedlně něco úplně jiného, než to, co bylo z těch vašich svědectví. Čím si myslíte, že to je, že jsou slepí nebo lžou? Čili to je první dotaz. A druhý, my máme daleko zásadnější problém s integrací úplně jiný obrovský minority, čili romský. Myslíte si, že integrace těch lidí, kteří by sem případně přišli, by probíhala úspěšněji a případně proč? Takže první otázka určitě Zahradníčková. Určitě do mikrofonu, ať jdeme slyšet. Proč politici? Já nevím, kdo tam byl, já už to nesleduju. Dneska třeba senátor Jirza zrovna tam vykládá, že názorují věci, jsou drzí. Jo, tohle vím, ty věci se tam opravdu dějou, ale má to všechno svoje důvody. Musíte si vědomit, že tam vůbec nefungují žádné organizace. My, co se tam sejdeme jako dobrovolníci, jsme se třeba předtím v životě neviděli. Jo? A teďka se dostáváme do situace, kterou jsme nikdy neřešili. Takže všichni to děláme jakoby amatérsky. A opravdu jsem třeba ze začátku, já vám můžu říct, moje první stanoviště v Reske v Maďarsku, tak tam první den se opravdu plýtvalo, protože lidi se nevěděli s tím rady. Tam začalo pršet, nebyl sklad, takže zmokl chleba, my jsme ho museli vyhodit, jo. Zmokli nám tam spacáky a místo toho, aby tam není to, kde sušit, jo. Takže pak tam teda vznikla nějaká struktura té dobrovolnické pomoci, zastřešil se stán, už se mělo to kam dávat, takže pokud to chcete vidět, chcete hledat negativa, najdete negativa. Já to taky můžu nafotit, nafilmovat,
že tam opravdu je Binec, ale nikdy jsem se nesetkala s nevděčností, nikdy. Jako ty lidi jsou úžasní, já jsem se o nich spoustu věcí naučila, jsem vděčná, že jsem tam mohla jet. Že já když jim dám takhle pet flašku vody a jich na to 100, tak oni se podělí, to by Čech neudělal. Já si představím, že by začal migrovat Brno, že já jsem z Brna, jo, to už je diagnóza, takže tak myslím, že by to se chovali daleko hůř než oni. Oni jsou zvyklí žít v komunitě a vzájemně si pomáhají. Takže pokud to chcete vidět negativně, tak určitě ta možnost tam je, ale když se řekne A, musí se říct proč. Radek Procik, určitě ještě. No, doplnit, já se trošku vrátím k té roli těch médií, protože v tomhle tom vidím, protože pokud někde projde 10 000 lidí a není tam jediný odpadkový koš, jediná latrina, není tam nic, tak je přece přirozený, že tam po nich něco zbyde. Když byly záběry, že ty uprchlíci něco odhazovali, tak to většinou bylo ve chvíli, kdy třeba Maďaři nebo Srbové přistavovali autobusy. A oni se opravdu zoufale snažili dostat do toho autobusu na místě mít jenom jeden malý baťužek. Čili je to o tom, jak se ty záběry použijou a jak se ty věci interpretují. Radku, jestli můžu, vy jste vlastně reportér nezávislý na místě. A ono je to opravdu tak, že vás vysypou na jedné straně hranice s autobusu, přebíháte na druhou stranu hranice na vlak nebo na něco takového, máte na to velmi omezený limit, ještě vás rádi pozbudí policajti pendrekama nebo něčím takovýmhle. A to je jedna věc. Druhá věc je, prostě když pojedete do Hurgády na dovolenou, tak tam je na ulici taky větší bordel než v Praze. Je to prostě kulturním smýšlením těch lidí. Ale k těm přece problémům dochází, že jo? Není to jenom na cestě, v těch táborech dochází třeba k rvačkám, jo, k násilí mezi náboženským a etnickým. Docela drsnou rvačku v Opatovci, což je chorvatský záchytný tábor, kousek za srbskou hranicí, kde se porvali Syřani s Afgáncem a z nějakých jako etnických a náboženských důvodů. Takže není to černobílé? Zdaleka ne. Tak máte k tomu ještě poznámku? Otázku asi, Ano, jsem chtěl. No, je to zase romská problematika je velmi specifická, zase jako ono, pokud se bavíme o integraci romské populace, tak jenom stručně, že jo, vlastně většina těch Romů jsou vlastně ještě relativně nedávní migranti taky, že jo, všichni jako přicestovali z těch úplně jiných poměrů na tom východním Slovensku a mělo se za to, že by přece jako to známe, tak jako ty programy budou fungovat, nefungovalo nic a reakce od toho zdržovat. Je to prostě trošku jiná problematika, ale vlastně je to taky důsledek migrace, to vlastně jako, jo, a krát, že to jako jsou to migranti typu, kteří už přicházeli, už vlastně jakoby vyselektovaná, prostě ty outsideri společnosti. Už jako outsideri přicházeli a jako outsideri tady zůstali, což je jakási vizitka teda jako samozřejmě jako naší společnosti teda. A v případě těch migrantů současných to prostě strašně záleží opravdu jako na koho je na nás. Pokud oni přijdou a budou od prvního momentu se skutečně připadat jako outsideri, tak to opravdu nemusí dopadnout vůbec dobře, respektive může bylo ještě hůř než s těma Romama. Ale to je přesně o tom. Jo. Proč se nám prostě ta vlastní integrace zatím relativně docela daří, tak to není proto, že tady máme zase, jako, že není to jenom díky nějakým programům a díky geniálním nevládním organizacím a hrozně super dobrovolníkům, ale je to prostě právě tím, že se ty lidi aspoň po čase přestanou, i když třeba se chvíli tak nic vnímají, ale přestanou se na chvíli prostě jako ty outsideri cítit. Jo, a ty lidi, kteří najednou společnost jim dá šanci, oni nějak to sem využijou, založí si firmu nebo někde pracují, nějak děti začnou chodit do školy a podobně, vidí, že prostě ten život tady má smysl, tak se vám to s těma Romama nestane. Jo? Protože tam jde o to, že ty lidi prostě nemají perspektivu. A to je prostě jedno, jestli je to prostě Rom, jestli je to muslim, nebo jestli je to klidně i profesor prostě z Minska. Jakmile prostě se něco pokazí, ten člověk ztratí své místo nebo ho nenalezne nikdy té společnosti, tak budete mít problém bez rozdílu. Tak, poslední dotaz. Tak poslední dotaz. Tak předposlední. Předposlední. Mně se Aleš Cíder, chtěl jsem, že mi není úplně jako jasný, proč se jako tady jedním dechem mluvím, předpokládám, že mi to vysvětlíte, o dnešní uprchlické krizi a současně o nějakým demografickým vývoji v Africe, že? Protože vidíme, že
samozřejmě možný, že třeba za 20 let všichni Afričani si začnou jako říct, že chtějí žít v Evropě, ačkoliv optimisticky, budeme optimisti, tak vlastně globální nerovnost se zatím snižovala, ani když byla nejvyšší, tak Afričani se prostě nehrnuli po miliardách do Evropské unie. A samozřejmě se to stát může, ale spíš se vnímám, že ten problém teďka není problém imigrantů z Afriky, ale je problém těch imigrantů z těch muslimských zemí, zejména teda ze Sýrie, protože tam samozřejmě zvládnout, pokud by všichni Syřani, kterých je dohromady 20 milionů, nebo aspoň bylo před válkou, se nahrnuli do Evropy, tak by to byl obrovský problém, který by byl velmi obtížný politicky zvládnout, zejména z hlediska ani ne tak integrace, ale prostě nárůstu nějakých xenofobních nálad, které fakt mohly rozbít Evropskou unii. A myslím, že když se najednou současně s tím mluví o tom, že prostě sem přijdou miliardy Afričanů, že tak to vlastně spíš jen pomáhá té hysterii, která skutečně v Česku je hrozná a fakt ohrožuje tu prostě naše postavení v Evropské unii a přispívá k nárůstu skutečně, jak říkala paní Dalíčka. Že se omezí svobody těch uprchlíků, ale postupně se budou omezovat i naše svobody. Tak děkuji, to určitě docent Drbohlav. Já nechci šířit, a nikdy jsem nešířil žádnou hysterii, ale musíme si říct taky pravdu, prostě ten demografický vývoj takový bude. A vy říkáte, není Libie, je v Evropě, tam spousta těch zemí je v Evropě, je v Africe, ten sever Afriky se to dotýká. Já chci říct si tím, že čím více lidí budete mít, a budou problémy, a ty problémy mohou být politické, mohou být, prosím vás, migrační motivace jsme tady ještě nezmínili, je multifaktorová. Stěží najdeme někoho, kdo řekne, já jdu jenom z tohohle důvodu. Vždycky se tam přidružuje něco dalšího. Drtivé většině, to víme. Některý je klíčový a dominuje samozřejmě a tak dále. Já chci říci, že pokud ta Afrika bude málo vyvinutá, bude nestabilní politicky, socioekonomicky a bude tam čím dál tím víc lidí, no tak logicky ten prostě Papenův hrnec bude vřít. To není žádná je to skepse, já znova říkám, my to můžeme zvládnout, ale musí se změnit určité kroky. Já tady nechci šířit paniku, ale musíme si říct, že demografie tam bude hrát velikou roli. Protože když problém máte v místnosti, kde jsou dva lidi, tak bude menší, než když máte v místnosti, kde je 120 lidí. Prostě ten problém a ten výbuch bude, a Evropa je blízko, nebo bude potenciálně, jaksi se dotkne i nás. Ale to není, já nechci tady šířit žádnou skepsi, já chci říct, že ten demografický vývoj bude, jaký bude. Jo? Tak jenom krátce, jako pravda k tomu, a pak dáme Pavel Gruber. Jenom mimo Afriku, dneska podle čísel, které byly teď na bezpečnostní radě státu, tak mám, tuším, že 10,5 milionů lidí v táborech. To je ta otázka pro v úzovkách pro dnešek nebo pro příští rok, pro příští 2-3 roky. To je podle mě hlavní věc. A potom je přesně ta Afrika, protože si myslím, že tam prostě to je věc, která je velmi politicky spojená, přestože ji teď takhle možná nechceme vidět, ale prostě bude. No. Takže toto jsou ty čísla, o kterých se musíme bavit. Pavel Gruber? Já bych si dovolil trošku nesouhlasit s panem Drbohlavem. A vlastně ty naše tři lodě letos ve středozemí musí zachránit 15 000 lidí vylovili. My od nich sbíráme ty svědectví a drtivá většina z nich utíká z jednoho jediného důvodu. Oni říkají, my přirozeně jsme nechtěli opouštět naše domovy, nám už nic jiného nezbývalo. A my jsme teď v situaci, že prostě tak se tady radši utopíme. Do Libie se nevrátíme, tam je peklo, doma je taky peklo. Tak buď se utopíme, a nebo prostě se do té Evropy dostaneme. A oni vlastně mají za zády zeď. Tak jenom bych chtěl reakce. Jednu větu. Ano, toto je mimořádná situace a já spíš mám na mysli tu normální standardní migraci. Toto je samozřejmě jiná. Tak, předposlední dotaz tady předu máme. Dobrý večer, my jsme se několikrát dotkli toho, že vlastně ta česká společnost je hysterická, pravděpodobně je to proto, že vlastně drtivá většina z nás postrádá jako vlastní zkušenost s uprchlíky, totiž vycházíme vlastně z toho, co píšou média. A já jsem se chtěl zeptat pana Vodičky vlastně na jeho osobní zkušenost, protože představitel vlastně jedných z vlastně největších takzvaně seriózních novin, které vlastně podle těch analýz, které probíhají, analýz obsahu nebo analýz obrazu uprchlíků, který podávají, tak vlastně
spolu s Bleskem patří mezi ty, které právě ty protiuprchlické nálady vlastně celé to léto rozmychávají. Já jsem se chtěl zeptat vás, jako novináře zkušeného, jestli cítíte vlastně nějakou cílenou redakční politiku, která na to tlačí, jestli tady tohle je orientace vlastně editorů, šéf-editorů, šéf-redaktora, nebo jestli to prostě vyrůstá z nějakého osobního přesvědčení samotných redaktorů, které prostě v té redakci je tolerováno a může to vést až k tomu, že dneska na e-mail jsou pravidelně 4 až 5 článků denně, které se týkají uprchlíků, ve velmi vlastně kusých tématech, které právě na čtenáře umožňují tu hysterickou interpretaci. Tak, dále. Takže k tomu vlastně dvě věci. Zaprvé, já nejsem iDnes, jo? Vůbec. My s tím nemáme vůbec nic společné, nebo máme a nemáme, patří to do jednoho domu, ale prostě jsou to dvě různé redakce. Další věc je ta... Ten iDnes byl příklad, ale ty analýzy se říkají na furt na zubné stejně. To je věc číslo dva. To byste musel říct, o jaké se jedná analýzy. Já asi tuším. Tak jedna je od Newton IT a druhá je od doktorky, jak vám hnedka řeknu. No, já myslím, že... Od doktorky Chalánové a to se týkala zrovna právě Mufrnes a Blesku a ta je úplně vlastně nová. Já vám k tomu nemůžu vůbec nic říct z jednoduchého důvodu, protože vůbec nevím, o čem je řeč. A troufám si tvrdit, že, nebo takto, to bychom se museli bavit asi o nějakých konkrétních případech, kdybyste se mě zeptal, proč toto a toto tam je, protože to považujete za manipulaci a podobně, ale to, že existuje nějaká analýza, kterou napsala paní doktorka Chalániová, tak já jako opravdu se k tomu nemůžu nějak vyjadřovat. Já se vzhledem na tu vaši zkušenost, ne na to hodnoce, ale na to, jestli se bavíte o tom, jakým způsobem se bude psát o uprchlících, v jakém množství a s jakým vlastně tematickým zaměřením. Je to docela jednoduché. Není to samozřejmě tak, jako že by se, jak si to taky můžu někde přečíst, že by existovala cílená vnitroredakční objednávka na to, nebo řídící se strategií uprchlíci, lidé se bojí uprchlíků, tudíž uprchlíci táhnou, hledejme témata uprchlíků. Ne, ono to funguje úplně jinak v takové redakci. V té redakci to funguje tak, že prostě to, co přijde těm redaktorům zajímavé, tak potom nabídnou a někdo se o to, tam jsou editoři, kteří rozhodují o tom, co tam bude. A já řeknu jednu věc ještě. Já nechci teď říkat konkrétní věci k té současné krizi, ale vzhledem k tomu, že už to dělám roky, tak mě to velmi, velmi připomíná situaci a nálady kolem izraelsko-palestinského konfliktu. Tam platí pravidlo, že takové cynické novinářské, že jestliže novinář, nebo takto novinář, ten konflikt pokrývá dobře a spravedlivě, pokud je to možné samozřejmě, pokud dostává dopisy, které ho kritizují, že je nestranný a že pře jedné straně, pokud je dostává z obou dvou stran. A to je přesně to, co já můžu číst v podstatě každý den. Já dostávám maily, které mě prostě vyzývají k tomu, abychom přestali prostě krýt to obrovské spiknutí, kdy kryjeme ty všechny informace negativní o uprchlících. Současně můžu číst maily, které říkají přesně úplně opačné věci. A to je všechno obecné. A teď poprosím poslední dotaz. Já se mluvám, mohl bych to jenom rozvést, když nejsem veřejnost. Jo, určitě, můžete. Já jsem byl trošku taky kritický, ale jsem chtěl otázat, co třeba, že v Polsku byl nějaký ten projekt 15 největších polských deníků se spojilo a vydali společnou přílohu, která prostě vyvracela ty klíčové mýty. Proč třeba na českém mediálním trhu, kde si vůbec tohle existuje, že by se prostě Mafra dovolovala s ekonomí
My už se na společnou přílohu. V současné době já si v podstatě něco takového asi nedokážu představit, jako nebudu za lidi, kteří za manažery ve vrcholných funkcích, kteří tam jsou, třeba k sobě mají blízko, ale mám pocit, že ty domy jako takové vydavatelské, že prostě tam jsou docela velké propasti na to, aby se na něčem takové mluvili. Konkurenční prostředí je příliš konkurenční, zdá se. Tady poslední dotaz. Můžu, ono to ani tak není dotaz, ale pan Hodička tady volá po příkladu, tak já jich mám několik k té Mladé frontě. Mladá fronta někdy v červnu, možná začátkem července, přesně to datum nevím, ale jeden z jejich palcových titulků na titulní straně, a těch titulků bylo několik, byla přes Česko se povalí vlna 200 000 uprchlíků. Co to je za titulek? Nakonec v tom článku bylo, že možná tady nad námi poletí letadly několik set tisíc lidí. Za prvé se to nikdy nestalo. A za druhé je to titulek vyloženě manipulativní, který děsí. A vy to děláte nejenom v té uprchlické krizi, vy to děláte i s jinými tématy. Když byla zkažená voda v Praze, tak jste dali titulek Žloutenková panika. Když začínala uprchlická vlna, tak jste dali obrovskou fotku Černocha na titulní stranu. Takže to není jenom s uprchlickou krizí, těch témat je víc a zjevně prostě tohleto, já rozumím tomu, že tohleto prodává, ale tohleto spolu s Českou televizí a jinými médii, třeba Bleskem, udělalo tady tu hysterickou vlnu, takže vy za to nesete spolu zodpovědnost. Tak já poprosím Lanovičku o krátkou reakci a pak jestli budeme mít teda ještě poslední dotaz. Já si myslím, že za toto skutečně spolu zodpovědnost vůbec neneseme, protože jestliže jsme v jednom pytli teda s Českou televizí ku příkladu, tak to je, já vím, je to docela zvláštní, jo. A jinak té konkrétní věci, já teda připouštím, samozřejmě na ten titulek si pamatuju, to bylo přes Česko, poletí 200 tisíc. Povalí se, tam bylo, povalí se vlna, to bylo přesně tam. Jenom pro informaci, o co šlo. Šlo o to, že tehdy, jak nikdo nevěděl, co se tu prakticky bude, tak myslím, že se objevila nějaká jako plán, že uprchlíci budou naloženi z Německa do letadel a poletí zase zpátky, takže poletí přes Česko. Jo, titulek byl šílený. A potom jaký byl ještě ty příklady? Černo. Vidíte, a to je přesně ono. Úplně klasická věc, která chodí tak obden, je, že někdo prostě zase na opačnou stranu, někdo nám strašně vyčítá, že když máme uprchlíky, tak jsou tam děti a ženy. A přeci statisticky je dokázáno, že mezi uprchlíky je jenom 16% dětí. A jak to, že nedodržujete ten. Víte, já jenom chci říct, vy už jste tu retoriku změnili, ale je pozdě, bohužel. Tak a já teď jenom poprosím, že se zase jsme se dostali do situace, ze které není úniku. A že poslední dotaz, byl tam poslední dotaz, anebo už nebyl? To byl, a tam je paní. Já bych jenom k tomu chtěla říct. Já vám podám mikrofon, máte tam dva, můžete si vybrat, je hezčí. Čárka Weitzerová, my už 3/4 roku mapujeme s jedným dokumentem, jak integraci v České republice, tak jsme byli proti proudu, suportníky, vlastně zvládli. A chtěla jsem říct jednu věc. Máme například velmi hezké pasáže, které teď máme ve střižně, jak pracují všechna světová média, protože my jsme se dva dny věnovali natáčení práci médií. Takže stand-upy dávno předtím, než přijdou uprchlíci, a to jsou výborní, třeba BBC a CNN. Tak a já poprosím, že máme čas dotaz. Dotaz nemám vlastně vůbec žádný, já chci říct, že vlastně během asi tak dvou měsíců můžeme zběrným způsobem ukázat, jak probíhá integrace, která třeba tady probíhá rok, protože je v tom spoustu nesrovnalostí a jak probíhá práce médií, protože je v tom taky spoustu nesrovnalostí a ta česká jsou mnohdy máchána trochu zbytečně. Tak, a to už byl. To bylo k věci. Tak a já jenom poslední, abych shrnul tu naši debatu a teď se obrátím teda na ten panel, jestli jsem to vlastně pochopil dobře. Česká republika v tuhle chvíli nemá vlastně s uprchlickou vlnou výrazný problém, respektive nemá skoro žádný problém.
to, co se k nám dostane, tak vlastně jsme schopni zvládnout, protože jsme se poučili mimo jiné z chyb, které se učinily v Evropě, ale do budoucna je dobré pomáhat těm lidem ve světě, protože jinak vlastně můžeme se dostat do nějakých problémů, které už budou neřešitelné. Zhrnul jsem vlastně výsledek zdejší panelové diskuze dobře? Za mě absolutně ne. Dobře. Zvolte se, ale jako, že Česká republika má zvládnutý migrační problém, my tady máme pár lidí a chováme se k ním jako zvířata, to je absolutně... Dobře, a teď jsem nemluvil o tom, jak se chovají veřejnost nebo islám v České republice, nechceme. Ne, já se nebavím, já se bavím o české vládě a bavím se o tom, jak se chovají naše úřady. Máte vůbec představu o tom, jak ty lidi žijou v té Bělé? My to nezvládáme a máme jich tady pár, ale mě to vůbec vadí na tom, že se na to dívám jenom jako na problém. Pro mě ta migrace není jenom problém, ale je to pro nás pro všechny prostě výzva. Protože my žijeme stejně život, který je neuspokojivý, jestli se máme všechno, ale vlastně já neznám člověka, který by byl šťastný. Takže není to jenom problém, ale je to prostě výzva. Pojďme, ano, pojďme se rozdělit a pojďme žít jinak. A je pro nás je to šance prostě změnit i vlastní životy. Takže prosím Jakuba Jandu o nějaký závěr. Já mám dvě věci. Za prvý si myslím, že máme stále pocit, že nám stačí se zamknout ve sklepě, když okolo baráku stoupá voda. Myslím, že situace, který je dneska Česko, a je takový pocit, že to tak jako vydržíme, že to bude vždycky. Rozhodně tak nebude, ať už to dopadne jakýmkoliv směrem, tak my dneska jsme de facto jako ve váku a čekáme na tom, jestli za tý reality dostaneme. Za prvé, a za druhé si myslím, že pokud se nyní dostaneme takovým způsobem jako třeba Maďaři, to znamená, že budeme mít skutečně několik desítek tisíc lidí, kteří třeba budou procházet Českem, tak pokud se to politicky nepodaří uchopit dobrým způsobem, tak nejlepší možný scénář je ten, že Andrej Babiš bude mít velmi silnou podporu a bude se velmi blížit svým jednáním Viktoru Orbánovi. Nejenom vůči uprchlíkům, ale dlouhodobě vůči celé společnosti. A to je nejlepší možný scénář, který já si potom dovedu představit. Ty další jsou mnohem jakoby, horší politicky. Nejen vůči uprchlíkům, ale vůči tomu, co bude vlastně politicky sedít, když to politická reprezentace nestihne chytit. Obávám se, že to dílo úplně utíká. No ale ty uprchlíky, které tu máme, tak zvládáme. Nebo jejich integraci, protože jich tu moc není. Ne, ne, my je mučíme. Dobře. S nimi nepracuje, to není otázka. Pavel Gruberek řekl, že ty... Ty uprchlíky, které uznáme, že zahodní ty uprchlíky, a který tady chtějí zároveň zůstat, tak ano, jsme schopni je zvládnout. To, o čem mluví kolegyně, jsou samozřejmě lidi, kteří prostě jsou s nimi zacházeni jako s nelegálními migranty a to ještě by nebylo tak špatný, ale ono s nimi zacházeno s lidmi, kteří porušují zákony, ačkoliv de facto se dopouští pouze přestupku a jsou vlastně jako zabíraní prostě do zařízení, jakoby, a pod rouškou toho, že dodržujeme pravidla a to, že ta pravidla jsou úplně nezmizela a ničemu nepomáhají, naopak jako ještě přilevají do hodně situace těch lidí, zkazí nám to obraz, je to prostě úplně jako nepochopitelná politika, kterou tuhle chvíli máme a to všude od studu, ale to je trošku něco jiného, než samotná jako agenda integrace nebo péče o lidi, kteří o ten azyl požádali, jakoby v tomhle případě jako byste trošku trestali lidi, že nechtějí požádat o azyl. Tak, mě jde o ty, kteří požádali. Ty zvládáme. Ne, nezvládáme vůbec nikoho, prosím vás. Já nevím, kde jste přišel na informaci, že my něco zvládáme? Tady v České republice. Dobře, a teď se dostáváme úplně kam jsme nechtěli. A já myslím, že se tady ještě rozpoudí, nebo Pavel Gruber chtěl nějaký závěr. Jeden závěr, velmi stručně, jedna věc, která mi tady jako by chyběla. A to jsou tady jedna pro mě docela důležitá zásadní vedlejší škoda, kterou ta uprchlická krize působí. A to, že díky tomu, že naše vláda jako vrhla takovou jako energie do zabránění projektu, tím myslím kvóty, který asi nezačne fungovat, nebude fungovat a nemá na žádný zásadní dopad, tak mi přijde, že prostě opravdu v rámci Evropy se odsouváme na okraj. A podle mě za to tvrdě zaplatíme. My až někdy budeme se potřebovat v rámci EU vyjednat něco pro nás prospěšného nebo pro nás potřebného a bude to třeba specifický východní problém, tak myslím, že nebude jediný důvod, aby se za nás jakýkoliv jiný stát Evropské unie postavil. Ještě bych tomu měl dovolenou poznámku, že vlastně, když se podíváme, kdy to celé začalo, snadno dostupujeme do situace někdy na podzim, začátek zimy loňského roku,
kdy prostě váš ministr vnitra prostě udělal z otázky 15 nemocných syrských dětí otázku národní bezpečnosti. To prostě, pokud se bude zacházet prostě se humanitárníma tématama nebo rozvojovýma tématama tímhle způsobem, tak samozřejmě dopadneme tak, že se všude bude bezadrátováno, všude budou zdi, vládnou nám budou prostě jako fašouní a všude budou viset prostě nápisy neprojdou. Tak děkuju, děkuju za účast v diskuzi a vám také. Mějte se krásně.